Ahoj, zdravím všichni diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Kdybyste náhodou ještě neměli, nezapomeňte dát odběr YouTube kanálu Skutečný život, případně nám dejte like pod video nebo nechte nějaký komentář a já už vítám svého dnešního hosta Hanku Jochmanovou. Já tě zdravím, Haně, ahoj. Ahoj Jardo, taky tě zdravím. Ahoj, děkuji. Děkuji. Máme dneska téma, jak žít šťastný a naplněný život. A předpokládám, že tě někteří diváci třeba nebudou znát, tak bych se zeptal na nějaký tvůj základ, jestli už ses narodila šťastná a naplněná, anebo jsi se k tomu nějak dopracovávala případně. Tak určitě to byla životní cesta. Hele, ale uvědomuji si a vzpomínám si, že když mi bylo 10, tak jsem napsala do slohovky, že chci žít šťastný a naplněný život, a to je ten důvod, proč jsem sem přišla. A vlastně, že to štěstí a naplnění není nikde venku, není vlastně v žádných věcech, lidech, ani vlastně v penězích, je v nás, že my jim z té podstaty jsme. A pak si pamatuju, že jsem si mě předvolala paní učitelka do kabinetu, abych jí vysvětlila, jak jsem na to přišla, jak to myslím, a vlastně, co to jako je, protože tomu neporozuměla. Tak jsem se snažila jí vysvětlit, že to jsme vlastně my z té podstaty, to štěstí a naplnění. A tak jak šel čas, tak zhruba kolem té puberty jsem začínala nabírat různé už programy přesvědčení od autorit. I prostě jsem usnula takovým tím spánkem, nevědomým, a nabalila jsem na sebe za ten život spoustu toho, kým jsem nebyla a čemu jsem uvěřila o sobě. Takže taková ta klasika, hele, nic nedokážeš, na to nemáš, to radši nedělej. A takový docela těžký programy i o lásce, bylo toho spoustu. A když jsem v 18 fakt jako s radostí opouštěla dům, že už teda se těším, že začnu žít ten šťastný a naplněný život, tak jsem potkala přítele a hele, nebylo to úplně šťastný a naplněný. Právě, že jsem z toho ruksaku a batohu zatížení žiju nějaký ty programy, že vlastně žiju něco, co nejsem já. Ještě jsem to neměla úplně uchopený, ale vnímala jsem, že to není správně. No a tenkrát si uvědomuji, že ten vztah vlastně vydržel fakt doslova 3 roky a my jsme se rozešli. To bylo rok 2016, já jsem řekla, hele, takový rozhodnutí padlo, já se musím změnit. A ten den, nebo den na to, mi přišla do ruky knížka, to mi dala mamča od Louise Hay, Miluj svůj život, a tam to nějak začalo, ta cesta, taková lehká cesta sebepoznání. A potom se to v roce 2019 začalo otvírat hlouběji, tam se mi otevřelo vědomí, vnímala jsem vlastně, že je tady něco jinak a částečně tam i byla ezoterika, takové půlroční období tady toho, že tam někdo venku mi někdo něco dělá, nějaká bytost nebo prostě ještě taková ta dualita. A v roce 2022 v lednu jsem měla takový prožitek, tomu říkám to splynutí se vším, to absolutno uvědomění, že já jsem to vědomý. A pak se to zase začalo nějak odvíjet a odžívat se vlastně ty moje programy a odpory a přesvědčení prostě se uvolňovaly. A na konci roku 2023 teď jsem vnímala, že zažívám takový trvalý klid, tu podstatu, to, kým jsem. A přišlo mi, že vlastně takový čistý bílý plátno, že všechno už je uzdravený, že to vlastně opadlo a že já jsem se dostala k jádru, k podstatě, kterou jsem byla jako malá, s kterou jsem sem přišla, nezatížena. A začala se mi vlastně krásně tvořit ta realita z toho, z ty podstaty. Takže je takový pěkný pole lásky, krásný, pozvedávající ostatní a zároveň se z toho hezky tvoří už. OK. Mě tam zaujalo, mě připomněla vlastně ta tvoje slohová práce, tu slohovou práci toho Johna Lennona. Nevím, jestli to je pravda, jestli to opravdu napsal, ale říká se to tak, že dostal zadání vlastně a on napsal, že smyslem života je právě být šťastný. A že pak učitelka se ho jako vyslýchala, jako že špatně pochopil zadání a on jí údajně na to odpověděl, že ona špatně pochopila život.
což mi přijde docela fantastický, pokud to tak ve skutečnosti je. Ty ses dotkla knížky od Louise Hayový Miluj svůj život, což byla pro mě kniha, která by se dalo říct z určitýho úhlu pohledu, že mě vlastně zachránila život, protože mě dostala vlastně z toho 13-letého pekla, v kterém jsem se nacházel. A mě by zajímalo, jak ty sama si vysvětluješ, že to je kniha, kterou četli, řekněme, miliony lidí a někomu dokáže úplně diametrálně prostě převrátit život komplet a u někoho se prostě nestane vůbec nic, ať čteme prostě stejný text. Jak si tohle vysvětluje, že na někoho to funguje, na někoho ne? A každý tam má nějakou tu svoji knížku, že? Ale zrovna tato bývá poměrně častá jako u lidí, že to byla ta jako první, s kterou se setkali. Mm-hmm. Víš, já to spíš vnímám tak, že my se sem rodíme s nějakou kapacitou vědomí. My se sem rodíme s něčím, s nějakou silou, kterou vlastně máme v sobě a někoho se ta kniha dotkne víc, protože vlastně je tam to propojení a ta kapacita silnější a někoho míň, protože je to takový, jak já říkám, zaházený a není tam ta důvěra, není tam ta kotva, protože já jsem to vnímala hele od malička a to byly fakt takový jemný body, i ta Louisa Hay, to byla jedna kniha a pak jsem četla možná dvě další, ale v podstatě já mám za to, takhle to vnímám, že je to podle té úrovně nebo kapacity, s kterou se sem rodíme a přicházíme. Že někomu můžeš dát vlastně veškerý nástroje a techniky, ale vlastně je to takový pomalý a dlouhý ta cesta, té transformace. A někdo se sem narodí, jako jsem to měla já, a já jsem vlastně prošla celou tu cestu sama, bez minimální nebo úplně s minimální pomocí jakoby zvnějšku, protože já jsem věděla, že jako jediný, co stačí, tak je vnímat sebe, jako to vědomí, tu podstatu a žít ten život, a všechny ty situace a interakce mě jakoby uvolňují z toho, kým nejsem. Takže podle mě fakt podle té kapacity. Takhle to vnímám já. Mně si ukázal takový obraz, mně vlastně ta kniha přijde, a nejenom tato možná, vlastně třeba všechny knihy, které mají aspoň nějakou třeba hloubku, jako když vlezeš do nějakého obrovitánského obchoďáku, kdy máš v podstatě k dispozici vlastně úplně vše, a jenom záleží vlastně na člověku, co on si vlastně z toho obchoďáku takzvaného v úvozovkách vlastně odnese. Jo, že ty si můžeš odníst nějaký lehký nadhled nebo něco takového, ale současně tam máš k dispozici, že si můžeš dojít pro nějaký uzdravení nebo vlastně pro cokoliv. Takže vlastně pro mě možná to, že jsem tam zahlídl třeba v té knize nebo zaznamenal nějakou hlubší část, která se mnou rezonovala, tak proto to mělo takhle pro mě hluboký význam. A pro někoho třeba, kdo spíš brouzdal, tak někde jako na povrchu, nebo na to třeba řekněme, nebyl úplně připravený nebo takhle, tak mu to třeba mohlo jako, já nevím, lehce zvednout náladu nebo tak jako rozjasnit den třeba a nemusel to být až takhle zásadní. Vybavíš si ty konkrétně, co pro tebe v té knize, jestli si takhle vzpomeneš třeba zpětně, pro tebe bylo zajímavé, co s tebou tam rezonovalo, co to tobě jakoby pomohlo konkrétně, nebo tě posunulo? Tak to už si úplně, Jardo, nespomínám, ale vím, že mě to jako odstartovalo to sebepoznání a věnovat se sobě, protože já jsem prakticky od malička se jakoby měla děti, já jsem vnímala rodiče jako, že by jako malí děti ve velkých tělech, které nebyly v stavu se nějak domluvit a neměla jsem na sebe moc prostor. Takže mě to teprve po tom rozchodu nějak začalo, že jsem měla prostor na sebe poznávat se a hodně to bylo o té sebelásce určitě s tou Louisou. Takže jakou myšlenku hlavní si úplně takhle nespomenu, ale mělo to svoje kouzlo, protože jsem se konečně dostala k sobě a poznávat sebe, co mě naplňuje, co mě baví a co je ta moje cesta. Já si totiž takhle zpětně vlastně nevybavuju ani tu knihu, co v ní všechno bylo, protože jsem si vědom toho, že patrně pokud ji čtou různý lidé, tak právě v ní uslyší jako různé věci nebo různé věci k ním promluvy. A já si tam pamatuju právě jednu jedinou pasáž, která pro mě byla zásadní tím sdělením. A vlastně ani nevím, jestli do ta Louisa takhle myslela ve skutečnosti. Jo? Třeba tam zafungovalo něco jiného. A to bylo právě takový středobod toho, že si člověk vlastně vytváří svou realitu vlastně sám. Možná to fakt bylo myšleno spíš, jako, že ji ovlivňuje, ale já jsem tam fakt zaznamenal, že ji vysloveně vytváří. A v tu chvíli, kdy jsem si tohle uvědomil vlastně a díky tomu, že ona ve mně tou knihou vlastně vyvolala určitý typ asi důvěry vůči ní, jo, protože nejdřív jsem byl skeptický, byla to moje první kniha, hele, nějaká láska, ty, já měl ještě tu barevnou verzi, víš, takový ty všude srdíčka, holubičky, říkám, no tak tohle, co to je za hovadinu, že jo. A ona tam najednou prostě psala, jako, že taky byla taková a taky prožívala tyhle věci. Vyzkoušel jsem si tam to jedno cvičení, kdy jsem byl u toho zrcadla.
A říkal jsem si a opakoval jsem si, že se mám rád. A já jsem fakt se úplně nenáviděl prostě v tu chvíli. Já jsem, mě to nešlo ani říct prostě, jo. Říkám, to je nějaký divný. A pak jsem to v té knize hned následně četl, že ona tam přesně tohle popisovala. Jo, a v tu chvíli se mě vlastně jakoby chytla v rámci nějaký důvěry. Říkám, hele, bába asi ví, o čem píše. Jo, když to opravdu prožívám, prostě to, co ona tam popisuje, tak najednou jsem se možná trošku víc otevřel a pak tam přesně byla hned na to následně někdy ta pasáž o tom, že si vlastně vytváříme vlastní realitu. A já jsem se takhle zpětně vlastně najednou vzpomněl a uvědomil ten moment, kdy jsem před těma 13 lety vlastně přijal to, že jsem se zbláznil a od té doby jsem vlastně jako šílený byl, nebo vnímal jsem ten svět jako šílený, nebo sebe jako šílence. Já říkám, to ale bylo v tu chvíli jenom moje rozhodnutí. Ve skutečnosti to vlastně není pravda. Já jsem to jako přijal, já jsem se vlastně jako rozhodl tomu věřit a v ten daný moment jsem si dovolil vlastně tomu přestat věřit. Říkám, to byla blbost, já jsem vlastně normální. A najednou to ze mě úplně celý spadlo a opravdu mě to vytáhlo ven a najednou prostě paranoidní schizofrenie zmizela. Jako jo. Pro někoho to může připadat neuvěřitelný, třeba tam byly daleko hlubší procesy, jo, ale takhle pro to popsání, jako aby to bylo uchopitelné, tak to přesně takhle proběhlo. A je zvláštní, že další jinou knihu jsem od ní už nikdy nečet. Ač mi to takhle razantně změnilo život, tak najednou mě to nasměrovalo a už jsem koukal po nějakých jiných a dalších. A když Luisa zemřela, tak jsem to doma i obrečel, protože jsem někde cítil, že to byl prostě člověk, který možná potom za mě už nešel úplně tou cestou, kterou si třeba jako představuju, ale v ten daný moment tady byla prostě přesně pro mě a mě to vesměs by se dalo říct vlastně zachránilo život. Nevím, třeba by to byla i jiná kniha, jakákoliv, kterou bych otevřel, ale mám k tomu takovýhle jakoby úzký vztah, takže pro mě to je, řekněme, srdcová záležitost vlastně tady ta kniha. A už jsem jí doporučil a půjčil a koupil a daroval tak tolika lidem, že se to snad nedá ani jako spočítat. No. Ne u každého to mělo ten vliv jako u mě, ale většina lidí, když byli ochotní jako se tomu otevřít, tak jim to aspoň do toho života něco dalo. Možná můžeme i na diváky, jaká byla vaše kniha první případně, anebo nějaký zážitek, protože třeba někdo nezačínal jenom s knihou, že jo? A to je krásný, Jardo, příběh. Tak to mělo pro tebe určitě sílu, to je moc hezký, no. Tak, zeptal bych si tě třeba dál, co se týká toho impulzu, kdy vlastně ty jsi začala být ochotná vůbec po nějaký knize, řekněme, s alternativní nebo duchovní tématikou, vlastně sáhnout. Jestli to byl jako dno nějaký, že jsi byla už úplně zoufalá, tak už jsi teda byla ochotná i šáhnout po něčím takovým, nebo jo, co k tomu jakoby vedlo, jakový to, že najednou, když čteš, já nevím, úplně jiný typ literatury, prostě šáhneš po knize, která má vlastně jako potenciál, nebo se i jako přímo prezentuje, jako že by měla měnit vlastně něco v člověku. Mě jí dala mamka. Já jsem se tenkrát rozešla s tím přítelem a právě tam padlo to rozhodnutí, že se musím změnit. A máma mi dala tuhle knihu. Takže to v podstatě přišlo tak jakoby z toho prostoru od ní. A bylo to fajn, takže... Ale pak už byly jenom nějaký dvě. Už ani nevím, co jsem četla, ale tahle byla první. Tahle mi teda přišla. A pak něco na józe, tuším, jsem dostala od učitelky. Jo, doktor Hawkins po úrovních vědomí. To bylo v roce 2019. To jsem si tak krátce přečetla. A pak ještě jedna a pak už mě to moc nevedlo číst, ani nikam jakoby chodit nebo něco poslouchat, protože já jsem přišla, si to uvědomuju, na první lekci jógy, takhle mě to tam přivedlo. A já jsem vlastně na třetí lekci, mně přišlo, že mám takhle, že tu jógu mám dělat a mám vlastně ty lidi učit, řekněme, nebo prostě propojovat s tou jejich pravou podstatou. Že vlastně tohle je to, co mám dělat. Takže jsem se tomu začala věnovat. A bylo to moc hezký období, kdy jsem vlastně vnímala, že mi na jogu, a ta joga byla jako nástroj, kdy mi na jogu vlastně chodili ženy i muži, ale převážně teda ženy, a já jsem je vlastně propojovala s tou jejich pravou podstatou. To období trvalo zhruba 3 roky. Jo, 3 roky to bylo. A bylo to moc pěkný, protože já jsem věděla, že když je takhle propojím se sebou, tak už oni nebudou nikoho potřebovat, protože když se spojíš s tím, že jsi prostě ten Bůh, to vědomí, ta láska, tak už nemusíš nikam chodit, se nikoho ptát na to, co máš dělat, kam máš jít, nebo víš, že vlastně tam nejsou pak ty otázky, protože oni ti přichází sami. A pro mě to bylo moc hezký vidět, že ty ženy potom vlastně šly sami a už nepotřebovaly žádný průvodce a terapeuty a tak, takže to bylo pro mě moc hezký.
No a naplňující zároveň tady tohle. Já jsem to vnímala ze začátku jako to poslání. Prostě to přišlo takhle samo. A já jsem si ji uvědomovala, že jsem to, nějak jsem vnímala, že to znám, že jsem to někdy určitě dělala, protože to bylo na třetí lekci, kdy mě moje učitelka řekla, nejseš mysl, nejseš ani emoce, ani tohleto tělo, jsi ta podstata. A já, jo, teď já vím, jasný. A já to vlastně hned mi tam přišlo, že tohle mám dělat a takhle mám ty lidi proplouvat. Takže to bylo takový, to už znám, to jsem někdy dělala, to mi fakt přišlo. Takže takhle mě to vedlo a současně s tím mě to vedlo ještě do školky k dětem, takže já jsem změnila úplně obor a vlastně dříve jsem studovala právo, chtěla jsem se věnovat mediaci a dělala jsem taky v realitce. Ale právě s tím otvíráním toho vědomí v tom 2019 jsem chtěla změnit obor. Takže školka yoga a to mě provázelo vlastně do konce toho roku 2021. No, moc pěkný období. Okay. Já se pozdržím ještě chvilku té knížky. Když ty si dostala vlastně dárek od té maminky, tak maminka ji jako četla nebo ji náhodně někde jako vybrala a dala ti? Jako jestli tvoje rodiče, řekněme, tady těm věcem třeba byly taky otevřený nebo aspoň maminka? Naprosto. Moje mamče taky byla na té cestě. A vlastně minulý rok taky přišlo k takovému nějakému prožitku u ní, tomu prozření, uvědomění a přišla za mnou s tím, že ví, že si to tady všechno jako tvoří, jak to všechno je a začala si zvědomovat svoje programy a tak. Maminčce je teda 60, takže na té cestě takhle byla jakože díl a to, tak máme to nastavený takhle a táta vlastně se taky začal nějak více otvírat poslední dva roky, vedle mě tak nějak vnímá a uvolňuje se z těch svých nějakých programů, více tam důvěry a je to hezký pozorovat, že se mění kolem těch vlastně ty rodiče, takže jo, oni vlastně jdou se mnou tu cestu v podstatě. To je zajímavý, že to taky může být různý, že jo? Já jsem měl maminku, řekněme, totálně nepolíbenou něčím takovým a potom následně, když jsem se já, řekněme, vydal na tu cestu, tak se ne úplně přidala, ale taky leda, co se vlastně v tom životě změnila a i upřímně říká, že to vlastně jako byla inspirace jakoby ode mě potom, jo, nejdřív se toho bála, pak na to nadávala, pak si ze mě dělala srandu, pak jí to děsilo, buchví, co ze mě bude, nějaká sekta nebo něco takového. A pak když viděla, že opravdu to jako funguje, že se skutečně jako měním, tak najednou se tomu začala vlastně jako pozvolna otvírat a sama vlastně začala spontánně ty kroky dělat taky a taky si ten život hodně změnila v dobrým, takže nějaký přijde zajímavý. Ještě jeden bod, který si myslím, že by mohl být třeba zásadní, proč třeba pro mě konkrétně ta kniha měla takový obrovský význam a udělala tak velkou změnu. Já si myslím, že to bylo i proto, že jsem vůbec neměl žádný očekávání. Já jsem tomu vlastně vůbec nerozuměl a vůbec nevěděl, co mě čeká. A já tu knihu taky dostal darem a od holky, kterou v té době pustili z nějaký odmašťovny, jako kde ona byla na perinku a pomáhali jí tam vlastně jakoby přestat brát drogy. A já v té době, co na mě bylo zjevný pro to okolí, je, že jsem byl alkoholik. Jo? To vlastně všichni věděli. Ale jaký hluboký problémy vlastně jako mám uvnitř sebe, to nikdo v podstatě netušil, protože jsem to samozřejmě s nikým nezdílel, protože to všichni byli součástí toho spiknutí a podobně. A ona mi tohle vlastně doporučila, že to by mi mohlo pomoct přestat chlastat. Jo, protože já už ten alkohol v té době měl na té rovině, že jsem, myslím, k té smrti neměl moc daleko, jo, že už opravdu jsem neuměl přijímat potravu, opravdu jsem opravdu jenom prostě chlastal a už jsem prostě kolaboval a byl různě po nemocnicích, takže už to bylo docela jako drsný. Takže já takovou jedinou jako vidinu, k čemu by mi ta kniha eventuálně mohla pomoct, tak byla, že bych třeba mohl přestat chlastat, nebo aspoň ne tolik. Jo, že jsem vůbec nečekal, že by mohla ve skutečnosti jako měnit něco v mém nějakém stavu vědomí, který už jsem přijal za svůj a už jsem o něm vlastně ani nepřemýšlel. Jo, já jsem věděl, že jsem blázen, už mě ani nenapadlo, že bych se z toho někdy mohl v životě dostat. Jako to bylo úplně jako dávno zapomenuto, prostě jako to jsem dávno vzdal. A právě tahle kniha tohle vlastně jako by poskytla tak jako nenápadně, tak jako bokem. Jo. Najednou tam vlastně se objevila tahle možnost, že ten alkohol může souviset i s něčím předtím a vlastně s nějakým stavem vědomím, že nejde jenom o ten chlast jako takový, což bývá u většiny lidí, kteří jsou na něco závislí. Že jo. Tak vlastně problém není ta závislost, problém je ta, proč oni vlastně něčemu podobnému podlehli a čím to vlastně jako maskují nebo čím to tak jako zarovnávají. Měla ty si v tom životě nějaký svý takovýhle jako závislosti, že bys něco vyzkoušela třeba v rámci nějakých, já nevím, ať už drog nebo alkoholu, nebo si zažila něco takovýhleho? No, Jardo, já tady v tomhle směru, ale tak 15 jsem zkoušela pít pivo a pili jsme zelenou.
Ale jinak já jsem v tomhle směru byla hodně čistá. Mě to vůbec nevedlo ani k drogám, ani k alkoholu. Mě to spíš vedlo na opačnou stranu. Já jsem vnímala, že pro mě bude lepší ta cesta vydat se studovat, sportovat a vlastně to utrpení toho osudu a těch těžkostí vnést více do toho pěkného. Víš, do toho, co mě bude bavit. Takže já jsem ten příběh měla opačný než ty. Já ho znám, ten tvůj příběh, já jsem ho poslouchala, jakým peklem si musel projít, což prostě je pro mě třeba úplně nepředstavitelný, ale já to zas měla jiný. Jo. Každý se sem s něčím rodíme, s nějakým tím spackaným osudem těžkým, aby jsme prošli tím peklem a pak mohli žít ten ráj. Já myslím, že bychom jinak neměli vlastně na čem stavět. A fascinuje mě někdy, že lidi, a opravdu to nedělejte, protože ono to na první pohled tak vypadá, že by se to tak mohlo dělat, ale je to vlastně jako hloupý, když někdo ty cesty vlastně srovnává. Jo, že někdo měl nějakou těžší, někdo nějakou lehčí nebo takhle. Protože individuálně přece víme, že to, co prožíváme my osobně, to je pro nás to nejdůležitější, že jo? To jsou ty nejtěžší zkoušky, tam si jako hrabem a je jedno, v který to je vlastně tématech. Takže pro někoho to může připadat, že je, tamhle ten dokázal něco velkého a já ne, já tam měl jenom třeba tohle, nebo jsem tam neměl nic, tak asi jsem nic nedokázal. Není to tak, každý to má prostě nastavený jinak. Mě by zajímalo, že jsi zmínila u té jogy vlastně jakoby nějakou rozdělenost mužský a ženský účasti. Jak ty vnímáš vlastně rozdíl za tebe v té mužské a ženské cestě, řekněme té duchovní? V čem tam vnímáš nějaký rozdíly, pokud tam vůbec nějaký jsou? Tak já jsem nad tím takhle nepřemýšlela, ale pokud bych měla říct, jako jak je to jiný, tak ale to asi záleží, jo? To je hodně individuální. Podle mě to nejde nějak jako vzít kompletně. A je to, každý to má jinak. Někdo se sem narodí, má krásný život. Tam mám třeba přátelé, kteří prostě neprožili těžké dětství, mají krásné otevřené srdce, ať už z řad advokátů, nebo z řad prostě dřívějších přátel. Mají to hezky a jsou to muži a jsou úžasní, gentlemani, inteligentní, hodní. A pak se sem rodí prostě lidi, kteří mají těžký osud, jsou to muži, mají delší tu cestu a trvá jim to, než se vlastně z toho uvolní, z těch traumat, než odžijí, protože když si vybereš těžký příběh, třeba i to zneužití nebo cokoliv, tak fakt trvá, než se odžije vlastně to, třeba máš potřebu o tom mluvit, říkat ty věci, až se to vlastně vyprázdní, úplně uvolní a přestane se to dít, tak vlastně jsi zdravý a pak v podstatě si to tady fakt užíváš, tak ten rozdíl vnímám v tom, že každý to má tak, jak to má mít, jestli těžký nebo lehký, nemá se to srovnávat, není to v podstatě, je to k ničemu, jo. Nikam to nevede, protože každý je sám sobě tím zdrojem, tím vědomím, tou autoritou a není rozdíl. Možná muži jsou víc zavření, ale jakoby, že tam mají třeba nějaký strachy nebo to zavřené srdce, bojí se a takhle, takže v tom bych možná viděla ten rozdíl. My ženy jsme asi ty podstaty víc takový tomu otevřený, tomu sebepoznání a tak. No. No, protože ona není náhoda, že jo? Když jsi to sama zmiňovala, že většinou to jsou ženy. Já to mám taky, že jo? Když mám nějakou přednášku nebo seminář nebo takhle, tak jako to je drtivá většina, řekněme. Ač teda v poslední době jsem byl mile překvapený, když jsme měli jednu akci, tak řekněme, jsem byl velice optimistický v tom, v jakém množství se tam ukázali i muži, že jich tam bylo více, než bývá jakoby častý, ale stejně pořád platí, že bych řekl, až 85-90% je tohle prostě doména žen, to my na to jako nejsme připravený, nebo to děláme nějak jinak, nebo proč vy jste tomu otevřenější? A ještě mi tam přišlo, promiň, že ti do toho vstupuju, ale v podstatě mám kamarádky, které mají muže a oni nejdou tuhle cestu, oni prostě to mají v sobě, oni to žijou. Přesně jak jsem ti říkala, třeba ti moji přátelé, oni to žijou. Hele, Filda mi vždycky říká, Haničko, všechno se děje samo. Já vím, že si to vytvářím, ale on nejde žádnou cestu, on to prostě ví, on to žije, protože se narodil čistý, neměl programy, neměl zranění, traumata. Takže podle mě v podstatě i mnoho těch mužů to žije a nepotřebují jít tuhle tu cestu. Mají to v sobě. Mám kamarádku, má Ivču, má manžela a říká, hele, on to prostě ví, on to má v sobě. A není jediná, jich spoustu, takže záleží. Jako.
To jsem moc rád, že se z toho právě dotkla, protože já mám vlastně stejný názor. I takhle uklidňuju právě ženy, když oni právě říkají, kde jsou ty chlapy, jo? Jak to, že oni nemeditujou, jak to, že oni tady nejsou na té přednášce. Říkám, protože oni jsou třeba zavřený v té garáži. A to je pro ně jakoby ta nějaká, jako to, co jim dává vlastně jakoby ten hlubší smysl. Nehledě na to, že takhle asi můžu mluvit za muže, ne teda za všechny, že my se víc za to třeba stydíme, jo, za tu citlivost. Takže my vlastně jako mluvit o tom, že já nevím, se modlíme, nebo že máme vnitřně nějaký, jako, nějakou komunikaci s něčím, co nás přesahuje a takhle, nebo věříme v lásku a podobné věci, tak nám přijde takový, jako, že bychom ztráceli tu možnost, víš. Takže my o tom nečasto vlastně tak jako hovoříme, anebo prezentujeme, anebo se víc trošku jako za to stydíme. Přijde nám to takové, jako, že bychom ztráceli tu svoji jako hrdost nebo něco takového. Takže spousta mužů to takhle má, jenom o tom nehovoří, nebo se tak jako neprezentují, anebo se za to trošku stydí. No, jsme takový trošku připosraný. Ne všichni samozřejmě, ale v mém případě to takhle třeba bylo. No. Já to vnímám, že je to přesně tak, jak to má být, že je to v pořádku i takhle, jako v pohodě. Co se týká toho stavu, který ty si popisovala jako prožití nějakého toho, že jsi propojená s celkem a takhle, myslíš, že to je nějaký stav, ke kterému se je potřeba vlastně jako dopracovat? Je takový jako za odměnu, řekněme, jako pro někoho, když se jako bude snažit, tak jednou toho docílí? Nebo to je iluze a může to mít člověk hned? Mm-hmm. Já to vnímám tak, že každý to má jinak. Není potřeba se na to nějak upínat, že někdo... Já jsem to měla takhle. A někdo to má třeba tak, že jenom ví, že tím, že ví od malička, že tím je. On nepotřebuje mít žádný prožitek. Mám kamarádky, které měly třeba jenom to uvědomění. Hele, já vím, že tím vědomím jsem. Já to vlastně vím od malička. Jo, takže není jako potřeba to nějak jako řešit tou hlavou. Prostě to tak je. Každý to má nějak jinak. Protože se hodně potom na to lidi upnou, ta lidská mysl. A dělá si ty představy nebo to... Takže tam nemusí být podle mě ani ten prožitek, ale může tam být třeba jenom to uvědomění, že tím jsem. Jak ty si vnímala třeba během své životní dráhy, protože my, co jsme si psali třeba takhle soukromně, tak si sdělala i nějaký věc, já nevím, do jaký míry to můžu jako prezentovat, že jo, nebo tak, nebo to mluvit jako za tebe. Ale přijde mi, že jsi jako žena, řekněme, úspěšná, nebo jsi byla minimálně, jo, v rámci třeba nějaký kariéry nebo něčeho takového. Jak ty se spotýkala, jestli se vůbec spotýkala s tím, říká se tomu, jako že ta žena se stává víc tím jako mužem, jo, že najednou zaměřuje právě na tu kariéru, být vlastně jako by úspěšná, je hodně v té hlavě. Měla jsi s kýmhle někdy v životě vlastně ten problém, nebo jsi zachovala úspěch i přes, nebo jsi zachovala tu ženskost i přesto, že jsi třeba byla v tom životě úspěšná, a nebo nebyla třeba, jo, třeba to je jenom moje domněnka. Hele, Jardo, to souvisí s tím příběhem. Já, když mi bylo 13, tak mýho tátu zavřeli a vlastně on byl 10 let pryč a já jsem vlastně jako se musela postavit na nohy a pomáhat i jemu. A v podstatě jsem začala chodit jako poměrně brzy na takový různý brigády a tak. A potom už bylo jasný, že se o sebe prostě musím postarat. Takže jsem si vlastně šla do prvního zaměstnání po střední škole, vystudovala jsem, přihlásila jsem se na výšku, tu jsem si zaplatila sama. Jo, z části jsem si vzala studentskou půjčku, z části jsem si našetřila za první rok zaměstnání, auto jsem si koupila. Jako úplně jsem věděla, že prostě takhle to má být, že já se to mám naučit a je to prostě takhle daný, jo, že já se o sebe potřebuji postarat, umět se postarat a být vlastně v sobě jako pevná. A já jsem jakoby ten úspěch ani tak nevnímala jako... Mně to přišlo takový přirozený, že prostě to s tím souvisí, jo? Že v tom životě se potřebuji postarat o sebe, zajistit si potřeby, ať už nájem, když jsem bydlela v Brně, nebo zaplatit školu v Praze, koupit si auto, že je to normální, takže si to naplním, to je jasný. Takže jsem se to takhle naučila. No a podporovala jsem ještě toho tátu. Víc emočně i teda finančně, mamču taky emočně hodně. A... Takže já to vnímám tak, že ten úspěch, jasný, bylo to fajn. Vždycky jsem se měla velmi dobře, protože jsem vnímala, že jsem tam vyrostla. Já jsem vyrostla vlastně v dostatku, až nadbytku, takovým luxusu. A já jsem viděla, že takhle to má být, že to je správně, to je to moje. Ale samozřejmě to byla taková cesta, že mi tam do toho ještě trošku brnkaly ty moje programy,
o té lásce, takže trošku to v tom partnerství tak aprovalo, ale co se týká jako seberealizace, tak tam nebyl vůbec žádný problém a tam mě to hezky fungovalo, no. A víc se to jakoby, promiň, ještě jenom, že se to jako navyšovalo, víš, že jsem nějak začínala po střední škole, tam jsem vnímala, že jo, super, tenhle plat je dobrý a pak jsem si řekla, hele, já chci něco lepšího, já chci víc, a protože potřebuji víc peněz, potřebuji si zaplatit tu školu a tak, takže jsem vlastně to tak nějak navyšovala, aby mi bylo dobře tady, no. Setkala ses třeba i s nějakou závistí, jako že by ti třeba ostatní ženy v tom okolí jako záviděly třeba zrovna ten úspěch, nebo já nevím, muže, nebo to, jak vypadáš, třeba říká se, že pohledné ženy, že to mají lehčí. Já mám takový pocit, že čím víc tu nějaký konzultace a podobně věcí dělám, tak mám pocit, že to je trošku obráceně, že ono být atraktivní v tady té dnešní době je spíš jako za trest pro někoho, ať se to třeba tak nemůže jevit, ale připadá mi to tak. Ty měla jsi nějaký takovýhle zkušenosti? Určitě. Hele, měla já, když jsem poprvé v prvním zaměstnání dostala post zástupkyně ředitelky, nějak tam prostě byla ta síla, vnímali to takhle, tak potom jsem trošku s těma ženama měla problém, co se týká závisti, ale já jsem to brala tak, že všichni máme stejné možnosti a že jim ukazuju a že je inspiruju vlastně tím, co mohou taky mít. Takže já jsem v sobě tu závist nikdy neměla, já jsem byla takový dobrý člověk, z toho srdce jsem přála všem, aby se měli hezky a já jsem si to k sobě nepřipouštila, takže možná tam někde vždycky se ke mně doneslo, jo hele, ona si koupila nový auto, ona se má takhle dobře, ona už dělá to, co chce, ale já jsem to vůbec neřešila, protože proč bych si to dělala, proč bych si to připouštila k sobě, jo jasně, občas mě to taky jako trošku ranilo to, víš, jo, ale postupem času, protože jsem to takhle měla jako prakticky od dětství, tak jsem to přestala řešit, no. Nedá se jinak, protože ukazuješ lidem a inspiruješ je něčím, co můžou mít taky. Já si myslím, že za mě je to moc hezký a takhle bychom se měli podporovat a inspirovat a já jsem to takhle měla v sobě nastavený a teď už mám kolem sebe jenom takový přátelé a lidi, kteří to mají stejně jako já, že se takhle hezky podporujeme a přejeme si to. Když jsi zmínila tu, řekněme, dobrosrdečnost, třeba to by jakoby vlastní nějak přirozeně, neberme to z té hloubky, že všechno je tak, jak má být, ale pojďme spíš klidně na ten povrch malinko a na první pohled by se to mohlo jevit, jestli jsi zažila něco, jako že si to v podstatě jako nevyplatilo. Jo, že jsi vlastně jako natloukla ten čumák, protože jsi prostě přistupovala právě s tím otevřeným srdcem, jestli jsi měla možnost potkat někoho, kdo by měl třeba tendenci to zneužít a ukázat ti třeba nějakou hranici, kdy zase jako je fajn mít otevřené srdce, ale nemyslím si, že ve 100% nebo v určitý rovině života a v určitých tématech jako platí i nějaká, dejme tomu, obezřetnost, že se tady naskytnou i bytosti a lidi, kteří mají tu tendenci to zneužít a dají ti třeba tady tu zkušenost. Zažila jsi někdy něco takového? Tak určitě to je právě ta životní cesta. Za mě teda zkušenost takovou, že ono se to pojí s tím, že ze začátku jsme spíš takový naivní, fakt dobrosrdeční a naivní, takže určitě ta zkušenost toho zneužití tam byla, ale nic jako velkýho. A pak jsem si jenom řekla, hele, tak takový lidi jako nechci potkávat ve své realitě, jo, proč bych to měla zažívat. A potom už mi to dávalo i to vědomí najevo a vnímala jsem, když někdo přicházel s nečistým úmyslem, takže se to vlastně třeba ani ta spolupráce nezrealizovala, nebo to nedopadlo, jo, vlastně chránilo mě to jakoby přirozeně. Takže já jsem zůstala v tom otevřeném srdci, zůstala jsem v tom, ale měla jsem taky seknout a říct, hele, tak tohle ne, jo. Ale první, samozřejmě první ta zkušenost jako taková nebyla, jo, to první takový, že mě někdo jako zneužil, protože se chtěl třeba zviditelnit nebo něco tohle, tak samozřejmě, že to bylo bolavý, ale potom jsem vnímala, že tak takhle ne, no. A je to právě ta životní cesta, že ty prostě potřebuješ to třeba zažít několikrát, ono se to tak nějak jako ohobluje, opadne to, protože když máš zranění zneužití, tak je hrozně velký, záleží jako do jaký míry, jo, když to třeba zažíváš v dětství dlouho, někdo tě zneužije, tak ty potřebuješ potom v tom životě to dlouho prožívat, aby se to uvolnilo, to zranění, a potom už to nebudeš zažívat. Takhle to vnímám já, jo, teda za sebe, co jsem vypozorovala, jsou všechno moje zkušenosti. Já jsem nikdy neprošla žádným
terapeutickým kurzem nebo ničím, takže je to jenom pozorování toho a hele, fakt to tak je, jo. A nejlepší na tom je, že vlastně já to sama žiju a vnímám, že to je všechno zdravý, že je to všechno čistý a že to tam prostě není. A to je za mě teda nejvíc, no. Já bych se ještě rád vrátil, nemusíš odpovídat, pokud nechceš samozřejmě, ale k tomu tátovi 10 let, tyjo, to je docela slušný flaster, jako co vyved, a jestli případně tohle pro tebe vlastně na první pohled se jeví, že musela být hrozná zkušenost, prostě přijdeš o tátu, že jo, ve 13 letech, tím, že prostě zmizí. Jestli to ve finále, ale takhle s podstupem času vlastně nebylo pro tebe to nejlepší, co se s tím vlastně mohlo stát, protože to by to vlastně pomohlo k tomu osamostatnění a vlastně jít si za těma nějakýma svýma cílama a navíc jako takový ten zázrak mezi tím jako nestvrdnout právě a jako nestat se nějakou jako zapšklou takovou tou kariéristkou, která vidí prostě jenom ten úspěch, ale současně vlastně nestratila to otevřený srdce. Tak jestli to není tajný, nemusíš odpovídat, jak jsem zmiňoval. Hele, táta byl právě takovej naivní dobrák. Hrozně všem pomáhal, byl hrozně hodnej a právě on na to jako nejvíc doplatil. Jo. Takže on se jako potkal s lidma, on měl takový to přesvědčení, že jsou tady prostě ty podvodníci a tak a tak ho jako prostě podvedli, ale tak jako to bylo takový... Prostě fakt mě to přišlo až úplně sci-fi a on se strašně bál o nás jako děti, když se zapletl s nějakou mafií, takže takhle jenom okrajově prostě jako byl z toho špatný samozřejmě, bál se o nás, takže si odseděl vlastně 2 tresty dohromady, že ty činy udělal po sobě dost v krátké době, takže a já jsem to vnímala tak, že celý život jsem vnímala. A to je jenom třešnička na dortu, tam těch mojich jako životních peripetí osudových brutalit bylo spoustu. A já to vnímala tak, že ten život, to, co jsem prožívala, vlastně jsem vůbec nevnímala, že je špatně. Čímkoliv jsme procházeli v životě, jestli ten kriminál, jestli po nás stříleli, jestli nám chtěli zabít, nebo jestli, co všechno, co v tom příběhu bylo, jsem vnímala, že je to prostě, já tím jenom mám projít. Já jsem nevnímala, že je to špatně, neměla jsem otázky, proč se to děje, nebo tak. Prostě jsem věděla, že tak to je a jenom jsem tím prošla. OK, mě to přijde na jednu stranu vlastně jako vtipný, že jsi zmiňovala, že tvůj život byl takový v pohodě, že jsi tam vlastně žádný traumata nebo tragédie vlastně jako neměla. A teď najednou to vlastně vypadá, že ono tam přece jenom něco bylo. Ale je zvláštní, že takhle to hodnotí velice často právě člověk, který to vlastně sám prožil. Byl to jeho život, tak on na tom nevidí nic vlastně jako nějakého úžasného nebo nějakého jako velkého nebo zvláštního, protože to prostě byl jeho život vlastně. No, to je běžný život, že jo? A ty najednou, když se člověk začne otvírat a začne vyprávět, tak koukáš, jo, tohle ti přijde běžný, jo, aha, tak jo, dobře, tak to je v pohodě. Promiň, já jsem teďka toho tak plná. Kámoška mi říká, když jsem jí ten příběh povídala, my jsme se takhle jako poznávali a říkám, taková normálka, znáš to, prostě klasika, hádky, bitky, Itálie, teďka chceš, aby se ti rodiče domluvili, teď prostě takový, všechno nám sebrali, taťka nás zadlužil, pak ho zavře, blablabla, a teď já jsem jí to pověděla. A ona, no to není úplně jako klasický. A já, víš, jo, přesně, jo, to je ono, jo, jakože mně to přišlo normální, protože já jsem vlastně jako nic jiného neznala, jo, a já jsem neměla kolem sebe lidí, s kterým abych, jsem takový z podstaty introvert. Takže jsem neměla kolem sebe lidi, s kterými bych si povídala nebo věděla, že zažili třeba něco horšího nebo tak. Takže hele, ale je to sranda, že to můžeš vlastně komplet celý odžít a z toho pekla žít vlastně ten ráj. To je prostě dokonalý. Je to tak? No já jsem taky vlastně se to potom dozvěděl až z vnějšku vlastně od někoho, že to taky není úplně běžný, čím jsem prošel. Pokud jsem v tom vyrůstal a měl jsem to denně vlastně na talíři, tak mně to přišlo normální. Mně přišlo, že takhle prostě většina lidí žije nebo takové zkušenosti mají a pak až najednou prostě nějaký člověk, hele to, ale není úplně běžný, jo. To je fakt jako docela jako výjimečný. Jako. A teď ti řekne někdo, kdo, já nevím, se věnoval třeba psychologii nebo psychiatrii, prostě x let řekne, že tohle za svou celou třeba kariéru vlastně nikdy nezažil, že by se s někým takovým setkal. A říkám, aha, tak ono, možná na tom třeba asi něco bude. Jo, a najednou se to zase člověk začal uvědomovat očima těch druhých lidí, že to vlastně není úplně standardní třeba, čím vlastně jakoby prošel a že to naopak má třeba potenciál právě pomáhat těm druhým lidem. Jinak nám se tady mimo
jiné připojila Kačka, která mi zrovna nedávno psala takový rozsáhlý e-mail. A já bych jí tímto poprosil, jestli by byla schopná a trošku ten e-mail, co mi psala, nedávno se stručnila a dala ho sem do otázky. A já využiju toho, že jsme tady dneska na to dva a mohli bychom Kačce případně nějakým způsobem poradit nebo pomoct, protože to bylo celkem jako rozsáhlé a na mě to, u mě to nebylo úplně jako, že bych jenom odepsal pár větama nebo takhle, takže bych byl spíš rád, kdybychom o tom mohli případně mluvit. Takže Kačko, jestli se ti podaří nějak to sestručnit do nějaký smysluplný otázky, tak nám ji sem napiš a my ti na to milé rádi odpovíme. Stejně tak to platí samozřejmě pro ostatní diváky, jestli budete mít na nás nějaký dotazy nebo na Haničku, tak se klidně ptejte a my vám velice rádi zodpovíme. Co se týká třeba nějakých změněných stavů vědomí a podobných věcí ve tvém životě, věnovala ses nějakým způsobem prakticky tomuhle krom té jogy, třeba že bys aktivně nějak jako meditovala nebo navštěvovala nějaký konzultace, třeba terapie nebo nějaké podobné věci, případně nějaké látky za sebou v rámci nějakých ceremonií si zkoušela, nebo to bylo čistě jenom takový, jako řekněme, čistý. Přirozenější? Ano, přesně tak, bylo to přirozený. Kromě té jógy, kde jsme teda i meditovali v závěru třeba 10 minut, jsem vlastně nic jiného jako neskoušela. Mě to nikam nevedlo. Pro mě byla meditace hele kolo. Já jsem milovala jízdu na kole. Moje máma mi právě s tou knížkou Lucy High pořídila i kolo k narozkám. A já jsem od té doby začala jezdit a užívat si to. Takže kolo miluju. To byla pro mě taková meditace v pohybu. A žádný látky, nic, ničemu jsem se nevěnovala. Mě bavila jenom ta yoga, to bylo jako moc pěkný. Ale jinak jsem to měla takhle přirozený a čistý. Ještě bych se možná chvíli pozdržel u tvýho vzhledu. Vím, že se to možná jako nehodí o tom takhle jako hovořit nebo si na to ptát. Ale já musím, protože mě to u tebe přijde něco, co je zajímavý. A i jsi mi zmiňovala, že se s kým setkáváš často, že působíš vlastně velice mladě. Jestli s kýmde si třeba neměla v úvozovkách během života taky nějaký problémy nebo zajímavé zkušenosti. Protože já jsem si v úvozovkách tě tak jako pojmenoval jako na tu třináctku, nebo jsem ti tak psal, že plus minus bych ti tak odhadoval, když jsem tě poprvé jako zahlíd někde na Facebooku a pak říkám, je tyjo, ono ti není 13, je to už trošku jakoby víc. Tak jaký byly tvoje zkušenosti vlastně s tím? Měla jsi to takhle od malička, že si vlastně už i jako řekněme malá holka třeba nebo mladá holka vlastně působila ještě mladším dojmem vlastně, než si ve skutečnosti byla, anebo teď, až třeba, když jsi trošku malinko, jemně starší, tak pořád působíš vlastně jako mladistvě. Ale já to takhle jako nevnímám jako ty, ale ten můj pohled na to je takový, že jasný, já jsem vnímala vždycky, že vypadám mladší. Problém jsem s tím neměla, spíš to bylo o tom, že po mně pořád chtěli občanku, i když už mi bylo 30, 35, tak jakoby je to takový vtipný. A že působím mladší, tak že jo, třeba dříve se mě ptali v Šalině, když jsem bydla v Brně, a nejdeš pozdě do školy, jo, a tam prostě na schůzku nebo na nějaký meeting a takhle, já jsem koukala vždycky. Takže pro mě to bylo jako takový pěkný, já jsem si to vlastně užívala a vnímala jsem to jako takový bonus, že my tady dostáváme prostě i tu krásu, i to mládí a to zdraví, že je to vlastně ten náš jako přirozený stav. Takže já to takhle v sobě mám a vlastně se pořád cítím na 17, jakoby v tom v sobě. Takže To já taky dost nějak jako nemění. Já furt čekal v tom životě, kdy přijdou ty body, kdy přijde ta změna, jo, jestli to bude těma 15 rokama, nebo to bude tou občankou, nebo to bude po té vojně, nebo to bude, až se mi narodí ta dcera, nebo to dítě. Víš, takový to jako, tak teď už budu ten táta, teď už budu ten dospělej. A furt jsem čekal, že tady uvnitř tady jako se něco jako zlomí, něco novýho se jako sepne a jako budu někým jiným a jsem furt tím, kým jsem byl, jako. Furt žádná změna, člověče, furt čekám, tak třeba někdy možná, já nevím, v tom důchodu třeba nějaká změna přijde. Mě by zajímalo třeba ohledně právě toho vzhledu, jestli jsi s kým někdy neměla problémy toho typu, že bys třeba přitahovala muže, který by třeba neodpovídali úplně vlastně jakoby, jak to říct, jako kategorii. Jestli třeba tím, že jsi působila mladistvě, tak jestli si nepřitahovala buď
o mnoho mladší muže třeba, anebo v případě, já vím, že to bude znít až jako hloupě, ale napadlo mě muže, který by jako lákala v úvozovkách na první pohled nějaká jako nevyzrálost. Že by sami byli vlastně takový jako nevyzrálí, jo? Že by radši koukali prostě po těch mladších, protože by se těch starších žen případně jako báli, protože to už bývají ženy, které vědějí, co chtějí, a to spoustu mužů vlastně jako děsí. Takže jsi neměla trošku smůlu v úvozovkách na vztahy, že si přitahovala jako neadekvátní partnery, řekněme, jenom po té povrchní stránce. Ale ono to všechno souviselo samozřejmě i s těma programama, takže svým způsobem to, jako ten zájem byl enormní, to byla sranda, to prostě bylo takový pro mě taky vtipný tohle pozorovat, že jsem se spíš vždycky schovávala, protože prostě říkám, ne, nechte mě být, já nikoho nechci, takže, ale jo, tak jako zájem byl i mladší chlapy, i starší. Já jsem to vlastně v podstatě takhle jako ty nevnímala a neřešila, ale já jsem věděla, co chci, jak to v sobě mám, a to bylo celý. Takže vlastně vybírala. To máš jak s tím, že si můžeš vybrat to nejhezčí pro sebe, tak prostě tak jsem to dělala. A tak si to vlastně... To mi tak jenom napadlo, jestli to tak jako nemohlo být, že právě tě lidi třeba špatně odhadovali, co se týká věku, tak právě se na tebe jako lepili, dejme tomu, jako třeba... Promiň, že tě to vstoupím. Je pravda, že když mě takhle vnímali, tak když jsem pak promluvila a začala mluvit ta moudrost a ty zkušenosti, takže mnohdy jako fakt koukali a říkali, hele, kde jsi to nabrala? Jakože vypadáš hodně mladě, teď tohle, a teď to se nezhodovalo, víš, že ten mladý vzhled, vlastně ten mladý obal, tohle, ještě pěkný, a do toho vlastně taková moudrost životní a prožitý zkušenosti, že oni to nechápali. Takže to bylo spíš takový pro mě taky vtipný pozorovat, že se to nějak jako nepropojilo, že viděli ten pěkný vzhled a najednou hloubku, obrovskou moudrost prožitých zkušeností nebo toho, co nesu, a nějak to nepobrali, no. Během svýho života začala se zvědovat i tomu, že by si třeba poskytovala i nějaký služby jako druhým lidem nebo něco podobného? Uh-huh. No vlastně začalo tou jogou, tady tohle, takže to jsem tam tak vnímala. A minulý rok jsem si taky vyzkoušela nějaký zahraniční pobyty, v Chorvatsku jsme byli a udělala jsem pár setkání a vnímala a nějaký zoomy, takže jo, vyzkoušela jsem si to, bylo to fajn, ale i to se naplnilo, protože my, jak jsme si vlastně psali o těch sektách, ono to s tím dost souvisí. Já jsem vždycky vnímala, že každý je jako ze své podstaty fakt kompletní celiství a že by vlastně měl vnímat sebe jako tu podstatu a prostě být sám sobě tou autoritou. A ale když se takhle jakoby probudí, uvědomí se jako to vědomí, tak se nemá vlastně chodit už ptát tam někam ven. Proto já jsem byla vždycky zastánce toho, že já jsem vlastně všechny ty lidi velice rychle od sebe odřízla, aby se nevytvářela závislost. Oni mi třeba přišli na nějaký jeden kurz ty jógy postupně a já jsem věděla, že to stačí, jsou propojený se sebou a už můžou jít po svých. Takže takhle jsem k tomu přistupovala. V podstatě to trvalo 4 roky, když to tak vezmu dokupy. A já vnímám, že všichni to máme v sobě a nepotřebujeme nikam chodit, něco číst, ale jenom si to uvědomit a vlastně to žít. A všechny ty otázky, na ty otázky máme ty odpovědi v sobě a takhle jsem ty lidi vedla. Takže jako ty guru a to všechno, to je vlastně, to jsme my. Takže tady bych trošku chtěla setřít to paradigma toho žáka a učitele, který ve své podstatě už jako není potřeba. Mě to ani jako nenaplňuje. Já chci být kamarádka s těma lidma a ne být tady pro někoho, nebo inspirace, ale ne být pro někoho učitel, že jo. To je úplně už pase za mě teda, jo. Takhle to vnímám já. Takže. OK. Já tady čekám, až Kačka sformuluje ten dotaz, protože já pochopitelně bych ten e-mail hodnotil nějakýma svýma slovama a jenom tak, jak se ho pamatuju, číst ho tady celý nebudu, protože zase nevím, do jaký míry, co případně chce Katka sdílet. Takže neotálej a piš, se tomu můžem pověnovat. Jsme takhle domluveni, že to odjedeme živě. A co se týká těch sekt, takže z tvýho úhlu pohledu je to vlastně v pořádku, že tady jsou, dejme tomu, nějaký jako sektáři, který třeba
zneužívají energie lidí, anebo zneužívají i, řekněme, sexuálně a podobné jako věci v nějakém extrému. Má to nějaký význam podle tebe? Mm-hmm. Určitě. Jako, hele, jako, když se na to podívám z té vyšší úrovně toho nadhledu v tom plus minus, tak prostě je tu dobro i zlo, že? Takže i to, co se jeví jako to zlo, jako ty sekty, nebo to, že teda využívají ty lidi a tak, tak pro ně prostě, my jsme taky prošli tím peklem, měli jsme tam nějaký ty zkušenosti, kterými jsme museli projít, aby nás to vlastně otřáslo v tom základu a jako i ta manipulace nebo to využívání je přesně jako ta nosná zkušenost, která ti potom otočí a změní ten život, jo, takže za mě, jako i když je to takovýhle jako mínus, je to prostě něco, co je, jako co není, není fajn, tak pro mnohdy pro ty lidi je to taková zkušenost, že už prostě ví, že hele, tak tohle stačí a já už si to fakt půjdu po svých, jo. A já vnímám, že největší problém je to, že asi to, že ty lidi jakoby tak nevěří sobě, jsou tak hodně jako silně potlačení nebo straumatizovaní, že prostě do toho jdou, nebo že potřebují nějaký ty potřeby naplnit, víš, tam může být cokoliv, tam je toho mnohem víc, ale jako mě to, hele, tohle jsem studovala asi 4 roky, měla jsem tam jako silný odpor a pak se to nějak uvolnilo a vnímala jsem, že prostě i tohle je tady má svý místo, byť je to takový, ale pak už mě to přestalo zajímat. Dříve jsem to jako více zkoumala a i kamarádkám jsem třeba říkala, protože byli v nějaký sektě, co tam vlastně hledají a tak. A byla to jejich cesta, pak s tama vystoupili a říkali, jo, tyjo, jako vlastně je to, jako bylo to pro mě důležitá zkušenost a zasekli se tam třeba na pár let, ale každýho cesta je ta správná cesta, každýho to vede tam, kde má být. Byť ta zkušenost je třeba takhle náročná, jo. Ale právě teďka vnímám, tam, kde jsme teď v téhle jako době, že tady prostě není žádný žák a učitel. Tady je prostě jenom inspirace životním příběhem a to by tady mohl z těch diváků sedět kdekdo, o tom povídat, co vlastně prožil. A za mě nejdůležitější vlastně si to tady užít, ale stejně jednou všichni umřeme, jako ta existence v tomhle těle je konečná, tak proč si tady budeme něco dělat, proč si tady nehrajeme vlastně, že jo? Vždycky říkám kámoškám, že je dobrý si to tady užít a hrát si, bavit se, vytvářet si to, jo. Je zvláštní, že já takovouhle zkušenost vlastně osobně nemám, že bych patřil přímo do nějaký sekty nebo nějakou založil. Ale na druhou stranu vlastně můžu tak být někým vnímaný, že jo? Třeba, že jsem chodil, já nevím, na nějaký meditaci konkrétně dřív, třeba jakoby k někomu, tak mě někdo vlastně může říct, že jsem byl součástí v té době třeba nějaký sekty, protože on to tak vlastně třeba ve skutečnosti vidí, že jo? To, že mě sledují třeba nějaký diváci, nebo mám nějaký akce, ať už tady semináře, nebo nějaký besedy, nebo takhle, tak to taky někdo vlastně může tak jako vnímat, že jo? Když si pamatuju, kdy byly tedy jakoby jemný takový tendence, kdy se mi třeba na semináři opakoval často jeden člověk, jo? V podstatě jezdil skoro na všechno. Když jsem se opravdu jako vzal stranou a řekl jsem mu, že jestli náhodou prostě jako nechce zkusit vyhledat někoho jiného, nebo jestli se na mě příliš nefixuje, protože mám pocit, že ten seminář tak jako jednou za čas si připomenout OK, ale jinak ve skutečnosti říkám, tak to si asi nepochopil vůbec, o čem ten seminář je, že jo? Protože tam by si měl nabít toho uvědomění té vlastní reality, vlastně toho, že to tvoříš, převzít tu zodpovědnost a pak mě vlastně nepotřebovat. Jo? Že když mě někdo dlouhodobě potřebuje, tak z toho mám spíš takový jako divný pocit, že to asi nebudu úplně pro něj ten správný člověk, že jo, pochopitelně, že jo. Protože i tohle jsem jako nabízal takhle někomu takovýhle vhled. Ač je to samozřejmě jako extrémně neekonomické, řekněme, jo, že vlastně si odhání zákazníky, řekněme, ale pro mě to vždycky bylo jako důležitý, abych tady měl z toho ten dobrý pocit, jo, abych si neřekl, hele, ať přijede, přiveze mi zase nějaký peníze, to ne, proč zase jede, jo, to nepochopil, nebo to potřebuje od někoho jiného teda slyšet, jako když ode mě mu to nestačilo a potřebuje to popátý v podstatě. Ano, v tomhle vnímám, říkáš to moc hezky, já jsem to měla úplně stejně, víš, že prostě jsem vždycky vnímala, že já si jako nechci, já vlastně nechci, aby ke mně někdo chodil, já chci, aby každý uznal sám sebe jako podstatu a vlastně už si to tvořil a žil si to tady to pěkný, jo, a vlastně vytvářet závislost, já jsem to vždycky odsekla a proto a mnoho
jakože těch klientek, které jsou už dneska stejně všechno kamarádky, se třeba zpočátku zlobily, ale to byl fakt akt lásky, protože jim se to pak začalo fakt měnit tím, že se dostali k sobě a že už jim nikdo neporadil. Já si myslím, že to je jako jedno z nejlepších věcí, které můžeš potom tomu člověku jakože udělat, jo, v podstatě mu dáš, hele tak, a ty to seš a ty si rozhodni, jak to budeš mít. A to je obrovská síla a takhle to má být, protože v konečném důsledku opravdu, hele, já se tady narodím, znám se celý život a já se půjdu tam někam ptát někoho, aby mě něco o mně řekl, teď to je přeci blbost. Víš? Takže já jsem takhle lidi vedla a je to síla. Ano, je to síla, protože tím jsme z té podstaty. A my si to tady vlastně všechno tvoříme. Takže já vnímám, že fakt ti lidi potřebovali spíš jako si začít více věřit, že to vlastně takhle může být. A má to takhle být, protože když si projdeš ten život zpackanej a uvědomíš si, hele, já jsem tady do 30 let žila něco, jo, jako z části už to bylo třeba hezký a z části ještě ne, tak prostě já už si to tady chci užít a vytvářet si to tak, aby mě v tom bylo dobře. Já doufám, že nejsem jediný, já předpokládám, že ne, chraň Bůh, tyjo, to by bylo hodně smutný, ale který už delší dobu a otevřeně říkám a upřímně to tak i myslím, jo, že já bych byl nejradši, kdyby jsme všichni nějaký terapeuti, lektoři a tohle byli totálně bez práce. Jo, kdyby prostě nikdo k nám k nikomu už nechodil, nikdo nikoho takového, jako jsme my tady, prostě nepotřeboval a každý by si žil to svý, že jo. A pak takový to, no a čím by se zživil, to je úplně jedno, protože v tu chvíli by jsme byli v takové společnosti, kde by byla radost existovat klidně jako popelář, nebo hajzlbába, nebo hajzldědek. Bylo by mi to úplně jedno prostě, jo, protože by to tady přece jenom bylo trošku o něčem jiným. Minimálně v rámci toho přijetí, že jo, což by samozřejmě i měnilo ty podmínky v té hmotě a myslím, že by se buď minimalizovalo, anebo možná úplně vytratilo to, co tady dlouhou dobu jako všeobecně vnímáme jako nějaký problém, nějaký konflikty, nějaký nedorozumění a tyhle věci. Kdyby lidi pochopili, že to všechno vychází z nich samotných a dokázali si to zpracovat, pak není potřeba, aby jsme to kolektivně tady prožívali všichni ve formě nějakých, já nevím, nebo nějakých válek a prostě chudoby a podvodů a nějakých takových jako šílených věcí, které tady si myslím z určitého důvodu jsou právě jenom proto, aby jsme si uvědomili, že to pochází z nás samotných a naučili jsme se to vlastně jako zpracovat a přijmout a nějak s tím nějak to trošku jako poladit a mohlo by to tady být trošku takové jako jemnější možná pro někoho. Věřím, že spousta lidí to takhle jako vnímá, že už je to tady není hodně hrubé, jako to, co se tady děje. Já si to říkám, promiň, no. Jak to vnímáš ty, jako takový to kolektivní dění kolem nás, nějaký konflikty a planeta se ničí a zvířata se týrají a lidi jsou na sebe zlí a jak tohle zvládáš? Tak záleží, v jaké realitě žiješ, jo? Jako na co se zaměříš. Já vnímám to, že ano, já to uznávám, tohle se tady děje. Kolektivně jsme si tady stvořili, protože prostě s těma piklama těch obsahů nevědomých vlastně si to jako tady takhle ty boje a války vytváříme a to všechno, ale já to ve své realitě nemám, já to nepopírám, vím, že to tak je, ale já tady žiju vlastně tu svou realitu, vytvářím si to, co naplňuje mě a vlastně nic nemá tu moc nad tím, kým jsem z té podstaty, takže se zabývám tím pěkným, jo? Že tady tyhle ty věci, ty boje, války, nebo to tam nemá vůbec a nějak mě to ani nechybí, protože prostě proč bych si to dělala, jo? Máme si tady tak, promiň, no? Ne, povídej, pokračuj, já ti do toho vstupu. Ne, to je dobrý, mě už to vypadlo, takže... Dobrá. Napadlo mě, do jaký míry by se tohle dalo vlastně jako rozlišit mezi něčemu, co mně připadá vlastně jako takový nebezpečný fenomén a to je vlastně útěk od té reality, že jsou tady prostě věci, které já vlastně jakoby popřu, že by se děly a zavřu se, kdyby to budou nějaký bubliny, kde mi bude jako hrozně hezky a mezi tím, kdy to, co popisuješ, je prostě fakt, že vlastně člověk opravdu to takhle vnímá, ale není to ten útěk, jo, není to to, že vlastně se zavře právě skutečně do nějaký bubliny, vnímá to dění kolem sebe, ale nemá to na něj ten vliv a ani to není takový to namlouvání si, je takový to, je, to mě to nevadí, jo, a přitom prostě člověk tady uvnitř prostě jako hoří, protože je prostě úplně na pokraji zhoroucení z toho, co se to tady děje. Dokážeš ty tam nějak popsat nějaký jako rozdíly třeba mezi tím
anebo jestli ta cesta do té bubliny je třeba v pořádku a ta bublina se potom jako zrealizuje komplet na tu celou mm-hmm. materii. Jo, jo, já vnímám, že je to vlastně ta postupná cesta a že právě všichni ti lidi spíš unikají z toho, když jsou v té fázi ty ezoteriky, když jsou víc jakoby v té dualitě a vnímají, že to dobro a zlo, jako že je to tam venku, že je to prostě fakt, je to únik, jo, celá ta ezoterika v tom směru, že ještě tam venku mi někdo nějak ubližuje, je v podstatě ten únik z té reality, jo, takhle to vnímám a když vlastně se uvědomíš jako to vědomí v té jednotě, tak vlastně nepotřebuješ nikam unikat, ty víš, že tady tyhle ty věci jsou, víš, že se to děje, ale ty si vytváříš vlastně to, co tebe naplňuje a neunikáš nikam, nepopíráš tu existenci toho, ale vybíráš si to, co ty tady budeš vytvářet a žít. Mně tady teď přišla jedna otázka konkrétně na mě a mě teda zaujalo to, co se mi tam ukázalo jako obraz. Jo. A ten dotaz je, co bys dělal, kdyby už lidi nepotřebovali poslouchat věci o tom, jak se posouvat. Víš, takový, jako kdyby přesně se nastala taková, takže bychom vlastně jako nebyli potřeba. A teď bych nemluvil, neměl bych klienty a tohle. Upřímně můžu říct, že vlastně nevím, ale naskočil mi tam obraz, že já bych vlastně zůstal u toho, co dělám teď, jenom by se změnila ta podstata. Já bych možná jako takový stařík tady prostě jako seděl kliději u toho internetu nebo někde s nějakýma lidma v nějakým kroužku, koho by zajímalo třeba tohle poslouchat a vyprávěl bych jim o tom, jak teď tu realitu, kterou žijem, jak to nebylo dřív normální. Jo, byl bych takový ten pamětník a ty děti by mi nevěřili. By koukali s těma vytřeštěnýma očima. Tady byli lidi, co si nerozuměli. Tady byli lidi, kteří usilovali o majetek druhých lidí, jo, a vnímali by to jako fantastický sci-fi příběh prostě, který úplně by byl neuvěřitelný. Tak třeba klidně něco takového. Možná bych pořád pokračoval v nějakých rozhovorech, ale bylo by to možná úplně o něčem jiným. A nebo fakt nevím, když tato situace nastane a doufám, že nikdy nastane, tak uvidím v ten daný moment. Možná bych se držel kolem něčeho, co mě baví, takže asi kolem nějakého toho sportu, možná těm autům mám celý život prostě blízko, baví mě, dejme tomu, nemovitosti, nebo takhle zajímám se o to, tak třeba něco s tím spojený vůbec netuším, ale opravdu netuším. Až to nastane, tak uvidíte sami, můžu sdílet případně. Ale pak mi tam naskočila taková ta představa toho, že fakt sedím u nějakého toho ohně a jenom prostě vyprávím to neuvěřitelné, co třeba některý lidi si možná ani nebyli třeba vědomi toho, že to tady takhle vypadalo, víš, nebo že tady byly nějaké takovýhle jako věci. Třeba bych byl furt za toho blázna, úplně to není možný, si vymýšlíš, takový to tady nebylo. Víc se tady vždycky lidi měli rádi, jo. To je jako fantastický, že když člověk něčím projde, on si toho kolikrát vlastně není vědomý. To mně přijde rozdíl mezi člověkem, který na sobě pracuje a člověkem, který na sobě nepracuje. I ten nepracující na sobě se vyvíjí. A kolikrát možná rychleji, protože o tom nemá nějaký jako přesvědčení, jak by to mělo vypadat a takhle. A ty, když se ho zeptáš na nějaký jeho minulý já, on ti ho normálně popře. Ale ty ho sleduješ celou dobu. Já si pamatuju konkrétně u kamaráda a vyprávím to často, protože to myslím dobrý příklad. Když jsem jenom zmínil pozitivní energie nebo pozitivní myšlení. A měl jsem fakt jako hodně blízko k tomu, aby mě fyzicky napadnul. Jakože to jsem přesně ten zasraný sluníčkář, kvůli kterým to tady je takhle celý v prdeli a tady to, že jo. Víš, takový jako hodně ostrej. Hele, po pár letech prostě úplně otevřeně, hele, osud, čakry, prostě úplně normálně se o tom bavíme. On je takový, jako, že to i doplňuje, jo? Že opravdu sám už o tom uvažuje. A když jsem mu to říkal, říkám, hele, pamatuješ si tady před pár lety, že vlastně jako jsem fakt nemohl zmínit nic ani co by bylo spojené s nějakou spiritualitou nebo takhle. Tak on opravdu upřímně. On nelže, on si to nevybavuje. Říká, ne, to jsem měl takhle vždycky. Jo, že si vlastně on si nevšiml toho, jak se v průběhu té doby opravdu jako měnil. Což je výhoda nás, který na sobě pracujeme, řekněme tomu vědomě, tak my víme, že jsme se změnili. Jo, proto mám pocit, že si můžeme víc ten život jakoby užívat nebo víc si vážit té cesty, kterou jsme vlastně jakoby udělali. Ale tu změnu ty lidi podstupují i tak, aniž by o cokoliv zavadili nebo něco četli nebo někoho poslouchali. To mě přijde docela fascinující. Určitě, určitě je to tak. A mně to přišlo, že vlastně to fakt ten obyčejný život, všechny ty situace nejvíc posouvaly a proměňovaly vlastně to. No, celá ta cesta byla převážně o tom. Jo, jo, jo. No, mně už tady přišel mezi tím ten dotaz od Kačky. Je to teda na několik zpráv, tak to můžeme různě se k tomu vracet, anebo takhle, protože já mám pocit, že Kačka to má tak jako všechno za kumprdům, že tam ve spoustě věcech se spoustu lidí najde. Jo? Tak já to nejdřív přečtu celý a pak se k tomu můžeme průběžně třeba vracet, anebo z toho vyzobávat konkrétní věci.
Tak, nejdřív děkuje a píše, že maminka je stále v nemocnici pro transplantaci jater. Má komplikace, nebo si týden před operací zlomila krček. Byly samé komplikace před půl roku, kdy opravdu bojovala o život a taťka taky. Má taky zdravotní problémy a mám jen invalidní důchod a přítel má teď rozlámanou čelist. Byl napaden, je to OSVČ, takže je bez příjmu. Jsem na hraně bankrotu na účtu 150 korun a blíží se období složenek. Snažím se žít v božství a upravila jsem si programy a nastavení. Stále věřím, že bude vše v pořádku a zvládneme to, ale nemůžu čekat. Složenky taky nečekají. Já už skoro nejím, aby měla hlavně moje malá co jíst. Rodina už trochu pomohla, ale nejsou bezjední. Tak to byl poslední. Máš tu něco, odkud bychom mohli začít případně člověku v takovéhle situaci, co by mu mohlo pomoct, když má nastavené božství, nebo si to domnívá, má nastavenou hojnost, žije v tom a přece jen se prostě po té stránce finanční jako extrémně nedostává a evidentně není v úplně jednoduchý situaci. Hele, to je tak komplexní dotaz a tam je toho tolik, že to není na takovýhle jako krátký jako rozbor, to je na díl určitě, ale jako co bychom jí mohli poradit, to jsou přesně jako ty otázky, to je hodně jako komplikované. Ale já bych se chyt asi toho hlavního, já to třeba nasměřuju, no. A to je, snažím se žít v tom božství, upravila jsem si programy a nastavení. Je to autentický, když člověk opravdu žije v tom božství a má takhle teda přenastavené ty programy, může vůbec něco takového ještě zažívat? Nebo je ten člověk vlastně jako v omylu a myslí si, že to má přenastavení, ale přenastavení to nemá, protože stále prožívá něco, co vlastně nechce. To mně přijde asi taková zásadní otázka a často se s kým setkávám, jo? Že člověk vlastně řekne, už to všechno mám, ale neodpovídá to realitě, tak říkám, jo. Tak to asi nemáte, jako nejspíš, protože jinak by to přece takhle nemělo být. Pokud to tam nechcete, jo, tak ví to, kdyby to bylo, hele, teď se pochlubím, podívejte, co jsem si vytvořila, jo, a byl člověk jakoby upřímně fakt pyšnej na to, co teď prožívá za problémy, tak chápu, že to tam má nastavit dobrovolně, ale když s tím má problém? No, tak jako může být, že vlastně ona si to takhle jako myslí, že to má nastavený, ale opravdu to tak ve skutečnosti nemusí být, no, protože ono samozřejmě, když v tom nejsme ještě plně a odžíváme nějaký programy, tak vlastně to je takový, že ta realita ještě není taková pěkná. Jo? Odžíváš si nějaké zranění, odžíváš si nějaké těžkosti a pak, když se to úplně uzdraví kompletně, tak vlastně není možný, aby se takové situace děly vůbec. Tam se nic takového neděje. To je prostě, je to fakt cesta. Jo? A já v tomhle tom vnímám, že to je prostě na takový nějaký individuální jako už rozebrání tady toho. Na to já jako bych úplně neodpovídala, protože je tam toho mnohem víc, jo. A paní se v tom akorát, nebo slečna Kateřina by se v tom akorát zamotala. A já tohle to víš, nemám ráda z toho pohledu, že jako je toho hodně a teďka řekneš pár věcí a ona se na to zase chytne, ale vlastně by potřebovala jako projít to hlouběji, protože evidentně, jak jsi sám řekl, vidíš, že to prostě takhle nemá. Mě ta věc, když jsem to čet, vlastně jako zamrzela, takže chápu, že je člověk každý v nějaký jakoby situaci, ale úplně jako, aby žena za mě jako byla takhle pod tíhou toho vlastně jako finančně nějak se postarat o tu rodinu, mně přijde prostě neadekvátně. Já si myslím, že by to měl mít na starosti prostě ten muž. Ač chápu, že je v nějaký situaci, že je prostě nějaký disponovaný nebo něco podobného, ale za mě, jak já to vidím, ten chlap si má vždycky poradit za všech okolností. Jo? A nedohnat nebo nedovolit tomu, aby ženu dohnal vlastně jako do zoufalství v podstatě, jako co se tohle týká. Protože za mě to materiální zabezpečení nemusí to být podmínkou, ale mělo by být prostě v rukou toho muže. Ten muž prostě loví, jo, když tak hodně zjednoduším, a ta žena prostě pečuje o ten oheň. Jo? A jako jestli domů nepřitáhne mamuta, tak jako to je prostě problém toho chlapa. Ten tam od toho je. Aby zabezpečoval, ať už to se týká bezpečí, tak i vlastně jako dotahoval, řekněme, tu hojnost. Takže tohle finanční stránka si myslím, že by měla být prostě dlouhodobě na bedrech toho muže. Možná i proto, že ten muž má třeba ty širší ramena a tohle břímě prostě s nás snese.
A pak tam ještě psala o té mamince a takhle, jakoby, že vnímám, že tam má hodně toho, že přebírá tu zodpovědnost za ty ostatní okolový, že vlastně, a kde je ona, když teda je to božství, představ si, že seš Bůh a teď vlastně prostě, jako seš Bůh opravdu, tak tohle by si zdala, tohle by zřešila jako Bůh, vlastně chtěla by se mít hezky, chtěla by se mít dobře a myslela by si v prvé řadě na sebe, na to, aby to by bylo dobře a pak by zřešila ty ostatní, že? Pak by si třeba nějak pomáhala mámě nebo tátovi nebo komukoli a tam bych vnímala i třeba to partnerství, do jaký míry tě to vlastně, tě to nějak přesně pozvedává nebo ti to něco dává, kam tě to posouvá. Jo, já bych úplně vyhodila to božství, že už to tak nějak má nastavené, ale spíš bych řešila tu realitu, jak to teda vlastně tam mám a začala bych si to nějak skládat. Když je to takhle finančně jakoby náročný, tak hele, vždycky existuje cesta ze všeho, kompletně ze všeho, ale jenom chtít si nechat k sobě přijít i to řešení a právě to přesně vnímám, že ty seš ten Bůh, ty seš to vědomí a tobě to přijde, ale když se ti lidi budou stále ptát těch druhých, tak to ještě nebude. Rozumíš, jak to myslím? Jasně, jasně. Tady je to jenom podle mě jako potvrzení toho, co si vlastně nakousla, to tam taky vnímám celou dobu. Já už skoro nejím, aby měla hlavně moje malá co jíst. Rodina už trochu pomohla, ale nejsou bez ní. To je přesně to, že ono to v této situaci bude znít šíleně. A vím, že ženy mě za to možná budou mít tendenci jako ukamenovat nebo něco podobného. Ale ta žena by za všech okolností měla myslet první sama na sebe. Jo, tohle už je, dejme tomu, nějaký extrém, kde už to dotáhneme tak daleko, že tomu rozumím, jo, že prostě dáte přednost tomu dítěti v takovýhle situaci. Ale kdyby to nebylo takhle extrémně nastavené teď, jak je to patrné, jak to vlastně nastavené je, už dříve, tak možná k té situaci vlastně vůbec nemuselo dojít. A ještě to rozvedu, jestli si dobře pamatuju, tak mi tam Kačka ještě psala, že tam jsou nějaký sourozenci, ale ty si vlastně jedou svý životy a ona je na to v podstatě sama. Jo, navíc v invalidním důchodu prostě, jako jo, že se staráš o svoje rodiče, o tohle, o děti, o finance, o partnera, vlastně o všechno. Všechno to leží jenom na tobě. A jako jeden sourozenec, myslím, někde v zahraničí, prostě nezájem, co, se to nějak jako... To mně přijde zajímavé, že v rámci konzultací si pamatuju, že když měl někdo třeba sourozence, tak velice často, ne vždycky, ale velice často, se stačilo jenom inspirovat chováním toho sourozence. Aby člověk se dostal víc k nějaký rovnováze. A pokud mám v rodině někoho, kdo je vysloveně laxní, nebo takhle, tak si myslím, že mě učí nebrat to tolik jako právě na ty svý bedra. Že jsou tady věci, o které se nemám starat za druhý lidi. Jo, protože taky mám nějakou míru toho, co vlastně snesu. A když se zhroutím já, no, tak nepomůžu už vlastně nikomu ve skutečnosti. Navíc, co může působit ještě třeba hůř, se to může poslouchat, ale z praxe mi to vychází, že je to tak. Když dělám některé věci za ty lidi, já jim zabraňuji toho, aby se toho naučili sami. A oni třeba potřebujou. Jo? Takže jako do určitý míry chápu, že to je situace, kdy jako nám ta hlava říká, my se musíme postarat, milujeme ty svoje bližní, musíme to za ně udělat, ale je to podobná situace jako v závislosti. Jo, možná to bude dokonce typ závislosti, že jsem závislá na tom pomáhat prostě většině druhým lidem a sebe upozadňovat a to bude ten kámen toho úrazu, že jo? To je právě ten program, tam je spoustu programů, tam na všechno jsem sama, jo, prostě to jsou programy, které vlastně se projektují do toho a projevují se i tam a pak vlastně přesně si vytváří takovouhle realitu, jo, takže... Je to cesta, je to fakt cesta, určitě tohle, já bych moc ráda nějak jako poradila nebo něco sdílela, ale tohle je na komplexní jako prostě... Jo, pojďme to, já to nechávám otevřít jako všeobecně, jo, využívám to, že vlastně Kačka se ptá tohle, protože to není jediný člověk, který tohle prostě řeší, jo. Další věc je tady docela si myslím fajn, tak Zlata tady zrovna nabízí, že případně vypomůže, což je moc hezký, protože jsou lidi, kteří třeba nemají nouzi zrovna, co se týká financí a řeší třeba úplně nějaký jiný věci. A to je jedna z věcí, co mi taky napadla, proč případně nepoprosit o pomoc jako vůbec širokou veřejnost nebo takhle. Jo, s tím, že prostě jsem v takovýhle situaci, momentálně nemám, vím, že jsem prostě člověk se srdcem na správném místě, jenom prostě ekonomicky to ještě úplně neumím, upřímně si řekněme, kdo to z nás umí. Kdo byl vychováván, řekněme, k nějaký finanční gramotnosti a takhle, s penězí má obrovské množství lidí, prostě jakoby problém. A možná i taková ta zkouška, jako zkousnout to, že musím všechno zvládnout sama a normálně otevřeně prostě poprosit o tu pomoc. Jo? Stejně jak to teda dělá, když
napíše třeba mě, anebo nás požádá o nějakou radu, nebo takhle, já osobně bych se nestyděl říct prostě o tu pomoc. Jsem teď v těžké situaci, jsou nějaké různé sbírky nebo nějaké takové podobné věci, nebo individuálně dneska síla toho internetu, sociálních sítí, nějakých různých těch Donio, nebo jak se to jmenuje, a takový, kde si lidi prostě vypomáhají tímhle způsobem. Já sám na to s partnerkou prostě přispívám, když vyskočí na nás nějaký zajímavý příběh, anebo máme takhle v okolí někoho, kdo prostě potřebuje pomoc, tak jim prostě pomůžeme. Protože můžem, když můžem. Nemyslím se snažit pomocí zachránit každého člověka, to určitě ne. Ale když ta synchronice nám prostě přivane do života někoho takovýhleho a my tu možnost máme, tak to prostě rádi uděláme. Protože můžem. Ne, že musíme. Můžem, pokud chceme. Přesně tak, to je moc hezky. To jsi řekl moc hezky vlastně, že to takhle máš a když cítíš, tak ty lidi podpoříš, protože jako může se stát, že? Tak určitě, já to vnímám hezky a ten program jako na všechno být sama, jako znám to, není to úplně příjemný, takže je dobrý si umět říct o tu pomoc a podporu, protože ona tady je, jenom vlastně se dostává z různých směrů, jo, někdy i odkud to nečeká, že ti může přijít ta podpora, takže určitě se tomu otevří, postupně si to dát dokupy, tu realitu, ten život a ono se to bude vylaďovat, když... Ale prostě teď je to takhle, i to přijmout a začít prostě podnikat ty kroky k tomu, aby vlastně bylo líp. Jo, z toho většího bahna do toho menšího a tak. No, ono určitě si i jako... Já vím, že ten čas je takový jako blbej, protože máme pocit, že na nás se vlastně jako tlačí, jo. Ale pokud to je situace, co tady Kačka popisuje, že je v tom vlastně jako chvilku, tak ono chvíli trvá, než se v tom člověk trošku jako rozkouká. Jo? On si na to v úvozovkách za chvíli jako zvykne a začne na to koukat trošku racionálněji a začnou se ty možnosti třeba případně ukazovat. Jo? Tady se mi líbí, i současně vlastně nelíbí, že mám pocit, že vlastně obhajuje tu svoji sourozenku, tu svoji sestru, že my jsme se takhle jako domluvili. Jo? Že kdybych tady nebyla já, tak sestra by tu pro ní byla taky. No, ale sestra tam není, jsi tam ty. Jo? To, že jste se takhle domluvili jako dobrovolně, ještě neznamená, že tvoje domluva vychází z nějakého programu třeba. Jo, tak no. Já tady budu vždycky pro ně, já jsem se dobrovolně pro to rozhodla, to neznamená, že jsi dobrovolně rozhodla správně. Jo, to může být v rodině vždycky takový ten, co to vždycky odsouhlasí, ten, co to vždycky odnese a on už si zvyk, jo, protože naopak není schopen třeba nějakého odporu, což si myslím, že u Kačky by bylo docela tématem a nejenom u Kačky, ale u spousty z nás opravdu se naučit říkat ne. To je jako enormně těžký pro některý lidi. Já to mám jako téma, myslím, na příští týden. Jo, jako rozhovor. Naučit se říkat ne, anebo dost. Stačí. Už ne. Prostě, jo. To už si zkoušejte na někom jiným, prostě tady to. A je jedno, byť je to v rodině, nebo takhle. To není z neúcty k těm druhým lidem, to je z úcty k sobě. Když jim řeknu prostě dost. Já už tady nejsem proto, abych tady prostě za každýho prostě vyžíral to nejhorší. Ať jsem se proto dobrovolně rozhodnul, protože to není moje dobrovolné rozhodnutí, to je dobrovolné rozhodnutí nějakého programu, který mi říká, že tohle je správný, ale je to správný, když já trpím? No asi úplně ne, že jo? V rámci sebelásky určitě ne. Jo, souhlasím, určitě je to tak, jak říkáš a právě to je ta postupná cesta, takže je potřeba se do toho víc ponořit a prostě říkám, to by bylo spíš na individuální rozbor, no ale hele, jak to vnímám, já se teda omlouvám, ale teďka mě tam přišlo k tomu, jak ti tam někdo psal, že co by si dělal, kdybys tohle teď nedělal, tak jako určitý věci se v nějakém čase naplní, ty to vnímáš, že už to končí, že tě to třeba nenaplňuje, tak se to nějak změní a přesně ty inklinuješ třeba k tomu sportu, tak to se mi taky líbí, že já to taky tak mám, že vlastně mě to baví, mě baví kolo, teďka si dělám kurz na pilates, že vlastně my tady nemusíme dělat jenom tady tyhle ty nějaký, jo, co jsem dělala v dřívejšku jako průvodce, ale že vlastně si to tady můžeme užít i v té, a není to oddělený, že jo, ta hmota od toho vědomí je to propojený, prostě užít si to tady s jinýma činnostma, protože ono tě to vlastně začne nějak, jak se to naplní, tak ti to začne tlačit a začne tě to posouvat jinam. Abys tady vytvářel něco jiného, něco jako hezčího, zase co tebe bude víc naplňovat. A já to vnímám tak, že je to dobrý si to umět takhle dát, dovolit si prostě dělat zase, jít o level up, high level, jo, když tě začnou tačit boty, to vědomí chce jakoby expandovat, dovolit si tady zase další, jako, tak si to prostě dovolit, protože je to správná cesta a dovolím si to my sami, z té podstaty, jo, takže...
Já jsem tady primárně od toho, abych rozbíral a uvědomoval, pomáhal uvědomovat lidem starý a nefunkční programy. Takže tohle bude znít možná drsně, protože Kačka reaguje, rodina tady pro mě vždy byla a pomáhala mi se vším. Nemůžu se teď k ním přece obrátit zády. Zase to může být nějaký program. Jo. Já jsem dlouhou dobu žil v tom, že lidi, kteří mi byli opravdu blízký, mi vlastně pomáhali, protože mě milovali. Ale ve skutečnosti, protože jsem nedokázal milovat sám sebe, tak ty lidi mě vlastně ubližovali, jenom jsem si to nedokázal vlastně jakoby připustit. Jo? Protože to bylo v tom, že takhle to je správný, takhle se lidi ke mně chovat mají, tohle po mně mají chtít. Jo? Takhle mi pomáhali a kolikrát člověk, který vám pomáhá v daný moment, vás možná manipuluje a ve skutečnosti vám vůbec nepomáhá, protože vy to potom děláte podle něj. Spousta pomoci je vlastně jako podmíněná. Jo? Není taková opravdu jako opravdu čistá nebo tohle, jenom si to dovolit zpochybnit, jo, samozřejmě nebudu tady hanit v žádným případě něčí rodiče nebo něco takového, ale jenom si pohrát s těmhle programama, aby jsme je případně dokázali změnit, aby jsme se na tu realitu naladili na takovou, jaká je a nejí měli jako byč pokřivenou. Jo, nehledě na to, jak jsi to popisovala, sama invalidní důchod, rodiče, transplantace, operace, úrazy, to jsou zjevně jejich témata nějaký jako hluboký, že jo. Jo, něco, co prožívají z nějakého konkrétního důvodu a takhle. A tohle všechno prostě navalit současně jako na sebe. Nevím, jestli má úplně smysl. Markéta tady na to reaguje. Také mě napadlo pomoci třeba penězmi, ale není to pak na škodu Katce, že se nenaučí z toho vybruslit? Já si myslím, že už jenom to vlastně si dokázat říct o tu pomoc může být ten výstup z té komfortní zóny, pokud to není a předpokládám, že ne. Takový ten typ člověka, který vlastně je totálně nezodpovědný a jenom chce, aby všichni ho zachraňovali. Jo, to jsou taky některé situace, nemyslím, že tajta, ale můžeme je znát třeba i ze svého života nebo ze svého okolí, že vlastně nic nedokážu sám a ve všem spolíhám jenom na ty druhý. Jo, ať mi někdo pomůže, ať mi někdo... Dokonce mi napadají i nějaký skupiny lidí, kterým jsou to, kterým je to vysloveně jako blízký, jako tak řekněme, až jako parazitovat třeba jako na dobrotě druhých lidí nebo na tom státu jako takovým, což si myslím, že se Kačky pochopitelně netýká, ale... Co si o tom nemyslíš, že si to člověku, když mu pomůžeš v daný moment, nemůže ve skutečnosti uškodit? Ale já vnímám, že někdy jako záleží, je to situace od situace a vlastně mnohdy ta největší pomoc je nepomoc. Nemluvím teď konkrétně k tomuhle případu, mluvím obecně, že vlastně my totiž jako z těch programů dřív jsme pomáhali, protože jsme takhle byli naučeni. Jo. Měla bys pomáhat a měla bys tohle. No, ale když ty programy opadnou, tak ta pomoc se děje úplně jinak, z jiný pozice, že ty cítíš, že chceš něco udělat, že ty cítíš, že chceš třeba ty Katce poslat, jo, nějakou podporu, nebo komukoli, nebo hele, já cítím, jo, mami, já ti chci pomoct, ale je to takový čistý, protože to není podmíněný. A přesně jak jsi hezky řekl, my jsme vyrůstali v podmínkách, my jsme vyrůstali v tom, že nám řekli, hele, my tě budeme mít rádi, když se budeš chovat takhle. No, ale to je vlastně strašně jako podmíněný a tím jsme se jako naučili být ty hodný a dělat ty věci přesně tak, jak to oni po nás chtějí, aby nás měli rádi. A v podstatě, když to takhle opadne, ty programy a ty podmínky, tak ten stav toho, kým jsme z té podstaty, je nepodmíněný, je to čistý a není možný, že se chováš stejně, jo? Je to úplně jiný a vlastně děláš prostě ty věci opravdu z toho, že to tak cítíš, že chceš někoho podpořit, že mu chceš něco dát, a nebo že to tak prostě máš, jo. Takže je to jiný a je to cesta k tomu. No. Musím uznat, že tohle bych řekl, že už vyžaduje, řekněme, nějaké třeba takové jako trošku hlubší zkušenosti a to je právě dokázat to rozlišit. Jo, kdy opravdu je nejlepší tomu člověku vlastně nepomoc, protože to je ta nejlepší pomoc, a kdy opravdu jako zhodnotit tu situaci, že tady tu pomoc skutečně potřebuje. Jo, jakoby. Možná, aby se naučil důvěřovat druhým lidem, nebo aby se mohl aspoň na tu chvíli pořádně nadechnout. Myslím, že to je podobný téma jako s antidepresivama. Jo. Spoustu lidí jako zavrhuje, že to ti uzavře vědomí a tyhle věci. Když je člověk koliká v nějaký jako fakt extrémní situaci, je to možná to nejlepší, po čem může vlastně šáhnout. Aby se mu aspoň na tu chvíli prostě ulevilo a srovnal se a dal se nějak dohromady a takhle. Takže umět to rozlišit si myslím, že je základ jako v tady tom, protože člověk třeba, který sám by potřeboval pomoc a začne ještě pomáhat druhým lidem, to nedopadne prostě dobře.
Jo, vemte si, že nemáte pevnou půdu pod nohama, jste prostě popás v bažině a někdo volá o pomoc, abyste ho prostě, vy už sami byste potřebovali vytáhnout a vy ještě se jako vrhnete zachraňovat někoho dalšího, dopadnete blbě oba. Jo, takhle mohl v úvozovkách znít to hnusně sobecky, ale není to tak, dopadnout blbě jenom ten, který už tam byl pokrk. Jo, vy ještě z toho, že jste tam popás, máte tu možnost se z toho prostě jako vyhrabat, anebo vám ještě pomoc je. Jsou to často situace, kdy se potápí loď třeba takhle, tak první samozřejmě děti a ženy, že jo? A ty muži s tím, že tak si poraďte kucí, jo? Prostě vy jste tady od toho, ty, co by měli mít větší pravděpodobnost to dokázat po té fyzické stránce, tak je v pořádku se rozhodnout, komu v daný moment pomáhat a komu ne, kdo to vlastně potřebuje víc, jo? To není nic ošklivýho, to je prostě za mě skutečnost. Kačka píše, že naopak, což je taky hezký program, je pro mě tak náročné přijímat tady tu finanční pomoc. Sedím, poslouchám a pláču. Vím, jak to myslíte, Jardo, a máte pravdu. Vím, myslím na ostatní více než na sebe. To jsou věci, které není ostuda říct o pomoc, když člověk prostě něco v životě nezvládá, to je v pořádku, ale současně s tím, když už tu pomoc přijímám, tak potřebuju si tyhle věci zvědomovat a pracovat na nich, abych v té situaci nebyl právě nadále. A nedej bože do budoucna, zase nemyslím Kačku, neberte to osobně, se z toho člověka vlastně ten parazit v úvozovkách nestal, protože ono to je lákavý, ono to tak jako tomu člověku, ty brďo, to je najednou lehký život, jo, najednou vlastně nemusím nic, jo, a vždycky mi někdo pomůže, nebo takhle, tak opatrně na to, nemyslím to na Kačku, myslím to všeobecně, aby jsme se nestali závislí na pomoci druhých lidí, to asi nikdo nechce úplně. Takže pokud vy chcete, tak se tady s Kačkou můžete nějak třeba nakontaktovat osobně, jestli máte momentálně ten pocit, že byste ji chtěli nějakým způsobem podpořit. Věřím, že vám Kačka ještě svůj příběh rozšíří, nebo vám to třeba vysvětlí telefonicky. Můžete se pak nějak nakontaktovat případně, to je samozřejmě na vás všech, jak chcete. Tady byl jeden ještě dotaz, který mě zaujal někde. Jo, ne dotaz, ten takový jako, že jsem naivka. Jaroušku, kde žiješ? Samoživitelka 12 let, pokud bych nezatáhla já, tak nikdo. Rozumím tomu, že je někdo v této situaci, jenom pořád upozorňuji na to, že z mého úhlu pohledu, jak vnímám ten svět, to prostě není situace, která je v pořádku. Chápu, že takhle někdo žije, respekt, že se dokážete o sebe postarat samozřejmě, na druhou stranu jste si tu situaci zapříčinili sami, že v ní prostě jste, v rámci toho, že jste samoživitelka. 12 let, už takovouhle dobu. Chápu, jasně, může člověk ovdovět a podobné věci, jo, kde to je takový, jako možná může připadat hloupě, že řeknu, můžete si za to sami. Ale já jsem takový extrémista v tom, že řeknu, můžeme si za všechno, co se nám prostě v tom životě děje, protože my ho vytváříme. A pokud se k tomu takhle konstruktivně postavíme jedině, tak máme možnost cokoliv v tom životě změnit. Jinak ne. Když tu zodpovědnost budeme přijímat jenom někde, kde se nám to hodí, líbí. A tam, kde je to takový nepříjemný, tam ne, tam za to nemůžu. Tam to byl osud, nebo tam to bylo takhle. To potřebujete brát komplet, jestli to chcete mít komplet pod tou kontrolou, nebo to komplet proměňovat, musíte přijmout komplet zodpovědnost. Jo, to jsi řekl hezky a v podstatě to tak je. Že když je to z části, tak je to všechno takový napůl a není to vlastně úplný a pak to vlastně přesně jako vypadá tak, jak to vypadá v té realitě. Ale je to jako tak, když jedeš na kole proti větru. My jsme teďka pozorovali, byly Velikonoce, koukali jsme z terasy, u nás foukal silný vítr a jeli cyklisti, kteří tady byli na Dovči, na prodloužený víkendy, tady jezdí na Moravu k nám a šlapali proti strašně silnému větru. A my jsme takhle na ně jako koukali, ale to je jako docela těžký život, jo? Když šlapeš proti větru vlastně. A máma s tátou říkají, hele, ale ty lidi si to dělají sami. Kdyby si jako raz prostě řekli, my ten život budeme žít tak, že budeme mít tu dovolenou, ten svátek a to jakoby pořád, nejenom pár dnů v roce, tak by nemuseli takhle šlapat proti větru na ty Velikonoce. A to je právě ta zodpovědnost. Ne z části, ale komplet. Jak žiješ a jak vlastně všechno tvoříš. Jo, počínaje tou činností, prací, vším komplet. Jo, takže ideální výzva tady od divačky. Dej sem, Kačko, e-mail a třeba ti někdo napíše, pokud ti bude chtít pomoci. To bude asi nejjednodušší, co můžeš udělat. Případně ho potom hoď do záznamu pod vysílání jako do komentáře a uvidíme. Nebo mi můžeš třeba potom nazdílet, jestli uděláš případně nějakou sbírku nebo něco podobného. Můžu ti buď přispět, nebo to minimálně nazdílet třeba na sociální sítě a třeba ten tvůj příběh zaujme více do třeba lidí.
Tak to bylo k tomuhle. Je tady docela si myslím dobrý připomenutí ještě od Davida, který mi tady neživně citoval, ale zmiňuje. Člověk řeší věci, se kterými si myslí, že má problém. Když s těmi věcmi přestane mít problém, přestane je řešit a trápit se. Toto, že jsem nedávno řekl. Je to pravda, že člověk, který má věci srovnaný, dejme tomu, a podobně, tak o nich opravdu nemá tendenci vlastně hovořit. Jo? Takže když někomu říkám, že něco mám zpracovaný, nebo že jsem něco dokázal a něco podobného, ve většině případů o tom vlastně pochybuju a snažím se skrz přesvědčení druhých lidí přesvědčit sám sebe, že to tak ve skutečnosti je, pokud problém ze života zmizí, vy ho přestáváte řešit. Nemáte tendenci se na něj ptát, nebavíte se o tom, nezmiňujete to, protože vás to nezajímá v podstatě, netrápí. Jo, člověk velice často hovoří o těch věcech, které ho trápí. Jo, což samozřejmě je drobná výjimka třeba u nás takhle hostů a moderátorů. My o těch věcích hovoříme ne snad z toho důvodu, že bychom s kýma všema měli problém, ale buď máme zkušenost, anebo o tom hovoříme vysloveně jako záměrně tematicky. Jak bychom taky mohli mlčet, že jo? Já bych chtěla jenom k tomu problému, že vlastně žádný problém neexistuje. Problém je, že si ty lidi myslí, že je problém. Víš? Jako pokud si já řeknu, hele, v mojí realitě nejsou problémy, tak já ani nebudu dostávat. To je celý. To je vlastně jako tak jednoduchý, jo? Že my si prostě tady fakt máme hrát a užívat si to. A když chceš problémy, tak ti je prostě ten život bude posílat. Ty si je vytváříš. Ty jsi ten Bůh a řekneš si, tady je problém. OK? Další problém. Další. A máš se tím zabývat prostě. Tak stačí. Já už problémy nepotřebuju. Můžu si tady bavit něčím jiným. Já jsem to slyšel teď v jednom přirovnání třeba s penězma v rámci toho problému, co tady ještě zmiňuje třeba David. A mě to přišlo zvláštní, protože v takové situaci nejsem, nebráním se tomu, třeba někdy budu, nevím, ale přijeme takový už jako malinko povrchní, ale nebo takový jako nadřazení, ale na pochopení mi to vlastně smysl dávalo. A bylo, teď nevím, kdo už to vyprávil teď v nějakém podcastu, že se bavili o tom, že v rámci vlastnění jachty, jo, když máš jachtu nějakou, tak je vlastně nejnákladnější to kotvení. Jo, to, že ji někde máš vlastně jakoby ukotvenou, že to je ta nejdražší položka. A když se ti někdo zeptá, kolik stojí to kotvení, tak víš, že na to nemá. To je přesně to, jestli máš nebo nemáš s něčím problém. Jestli máš nebo nemáš třeba konkrétně dostatek peněz. Pokud se ptáš, kolik to stojí, tak na to nemáš. Jo, protože ti to zajímá. Protože víš, že pokud by to byla nějaká konkrétní částka, tak by si s tím měl vlastně problém. V tu chvíli na to jakoby nemáš. Nebo minimálně jako myšlenkově. Jo? Ona práce s penězmi je taková trošku pro někoho jakoby komplikovanější, ale myslím, že tu podstatu to vlastně jako vystihuje. Jo? Že o tom mluvíš, nebo že se na to ptáš, jo? Pokud s tím máš ten problém. Pokud s tím nemáš problém, tak ti to nezajímá. Ty víš, že na to máš. Jo? Jasně, tak tam je to podle úrovně, jo? Podle toho. Ale je to jasný, buď je to takhle, jak říkáš, anebo je to jenom čistě z toho, že se ten člověk chce zeptat, kolik si má nachystat, jako aby věděl, jo, ale to poznáš, to každý má sám v sobě a ví prostě z jakého místa vychází, jestli se ptá z toho nedostatku, nebo jestli je, jako já permanentně půl roku vnímám takovou plnost a to je plnost všeho vlastně, to je plnost té podstaty a tam ti nemůže nic chybět. Tam je vlastně plno a ty víš, že to, když je takhle v tobě, tak je to takhle i tom venku. A jako je to možný, je to opravdu možný takhle mít, jo, a je to taky postupný, ale prostě to, jak se k tomu stavíš, poznáš nejlíp sám, jak to máš v sobě, protože ty to prostě žiješ, ty to cítíš a víš to v sobě, jak to máš. To je si myslím takový krásný paradox, jako nikdy tě nemůže znát nikdo tak dobře jako ty a myslím, že nikdy nikdo nebude v omylu ze sebe samotného stejně jako ty. Takový to znám se dobře. To ti většinou řekne člověk, který vůbec nemá tucha o tom, kdo je. Takový ten už trošku moudřejší si myslím, že řekne ty jako nějaký tušení o tom, kdo co jsem jako mám, ale jako co já vím, co zase jako naleznu. A pak máš v finále vím, že nic nevím. Že? To už víš si myslím dost. Ještě tady doplněk, jak se zase takovým závěrem bych to viděl. Děkuju vám strašně moc, moc mi to pomohlo a začnu na sobě pracovat ještě víc. Tam bych rád poukázal jenom na to pracovat ještě víc. Jo, myslím, že pracuješ už dost, jako, aby to člověk vlastně jako nepřehnal a ona i práce na sobě je práce, co vás stojí nějakou energii a podobně. Často se z toho potom může stát i závislost, takže jednou za čas tohle tak jako proklepněte, jestli ve finále nejste na nějakým osobním rozvoji nebo něčím podobným vlastně závislí.
jestli si od toho umíte dát pauzu, jestli můžete klidně zavřít knihu, vypnout nějaký vysílání, nějakou dobu ho neposlouchat, být úplně v komfortu a úplně normálně si umět tak jako oddychnout, jo? Protože některý člověk má vlastně takové vysílání za relax a může ho mít, ale pro spoustu lidí je to prostě náročný. Jo? Je to něco jako terapie, kterou tady v podstatě jako veřejně jako poskytujeme lidem, protože to narušuje ty programy a může to být taky dost energeticky zatěžující, tak aby si to lidi jako nepletli s tím a potom se taky jako neupracovali k smrti. Jo? Taky to znám moc dobře, když jsem byl až posedlý osobním rozvojem, neuměl jsem si od toho dát prostě pokoj a nic jiného jsem nedělal, bylo to velice, ale velice náročné. Jo? Tak jenom opatrně na to, aby člověk, který potřebuje zrovna jako spíš vorazit, být na sebe takový jako laskavý, dopřát si ten oddych, trošku víc o sebe vlastně jakoby pečovat, dopřát si tu lásku, tak aby z jednoho biče, kterým se tříská přes záda, si nevzal do druhé ruce druhé a neřezal se dvouma bičema současně. Jako jo. To není úplně řešení. To řekl hezky, no. Je to tak, že vlastně se to pak ten jeden bič vymění za ten druhý a vlastně to nikam nevede. Spíš si umět i jako užít ten život, protože ta práce na sobě jako vlastně ve skutečnosti není žádná práce, je to životní posun, je to vývoj, každý se vyvíjí, jak si to už tam říkal někdy v průběhu, že prostě fakt je to, i když si to neuvědomuješ, pořád se posouváš a mění se to, jo, ty zranění, všechno, ty programy, to opadá nejlépe prostě v tom obyčejném životě, v těch situacích a v tom. A někdy je fajn to celý zavřít a prostě normálně žít a pak se třeba k něčemu zase vrátit. Ono to vědomí každýho vede přesně tak, v tom čase, co má dělat, kam má jít, co si má přečíst, nebo na jakou konzultaci, nebo terapii, nebo cokoliv, kam má zajít. Tomu naprosto důvěřuju. Závěrem takhle asi, pokud nepřijdeš nějaký dotaz konkrétně, tak mě napadlo... Taková možná jedna z nejzásadnějších otázek, když se dotýkáme toho přirozeného plynutí a takhle. Do jaký míry je vlastně spolehlivý právě to, že si to člověk vlastně nastaví a může to nechat být a bude se to jako realizovat? A do jaký míry právě je nebezpečí toho, že bude sedět doma na zadku a nedělat vlastně vůbec nic a jenom si jako myslí, že se to všechno vlastně stvoří samo a nemusí proto vlastně vůbec nic udělat? Ono to totiž na jednu stranu vypadá, že to je obojí stejný, ale ono to není stejný. Protože ano, známe ty případy prostě těch lidí, kteří si to takhle jako zadají. Mám to zadáno, nastaveno, je to úplně jednoduchý prostě, žádný odpory, nic takového a dostanu se prostě do hlubokého maléru, jo, protože opravdu jsou dlouho bez práce, ať už finančně, partnersky prostě jako hněju doma na gauči a čekají, až se všechno vlastně stane a přitom se nestane a neděje vlastně ve skutečnosti nic a spíš jim to problémy přinese, než aby to problémy vyřešilo. Tak to je právě za mě ta postupná cesta. Nechtít to přeskočit a pokud se do něčeho takového pasují, ale ta realita jim to ještě neodráží, tak já jsem to měla tak, že to bylo prostě postupný. Jo? Nejdřív byla ta fáze té ezoteriky, pak byl i ten prožitek toho absolutna, pak jsem odžívala zranění, programy, odpory a dostala jsem se do toho stavu té podstaty, té lásky bez těch podmínek, ty toho vědomí, když se to začalo pěkně vytvářet, a vlastně začalo mi to do té reality přicházet a tam mi i došlo, že už si to můžu dát tak, že to tady bude prostě fungovat a platit podle toho, jak to chci já a mi v tom bylo hezky. To znamená, že vlastně je to postupná cesta. Jo, je to postupný, nechtít to třeba přeskočit úplně a pokud něco nefunguje, tak vlastně vidíte, že to není ještě zatím pro vás, protože ta vaše kapacita není taková, abyste si to dali zrovna. Tak vlastně jít postupně, krůček po krůčku a ono se to bude navyšovat a vám pak přijde, hele, tak tohle už pro mě neplatí, já chci něco víc a už vám to přijde přirozeně, jo? Protože to vyvstane vlastně do toho vědomí, do té mysli a přijde vám, hele, tak tohle už mám za sebou, tuhle fázi, tak můžu jít dál, jo? Takže takhle postupně bych to vnímala. Nevím, jestli jsem ti odpověděla. Jo, jasně, super. Akorát přesně, Kačka, to je ještě závěrem reaguje, že to je přesně ta stěžejní otázka, kde tápe. Tak, Kačko, neleň, hoď nám sem ten e-mail, ať ho máme tady v live chatu a pak mi ho hoď, prosím tě, ještě jednou do komentáře pod tohle video. A já si myslím, že bychom to mohli tak nějak pomalu uzavírat. Co myslíš? Nebo to necháme otevřený, jak se lidi nabírají stále. Prej se to nemá dělat. Prej se to, jako jsem slyšel, nemá dělat. Tak víte, jako teď končíme. Jo? Když něco takového máme otevřený, tak to máme nechat otevřené. Prostě, ať to nadále proudí. Takže to jenom zatím... Ani to nebudeme přerušovat. Napadá ti, jak to pojmenovat?
když jako skončíme, ale vlastně nekončíme. Že se to pořád děje, pokračuje to a je to v pohybu, je to v proudu. Máš nějaký kontakty na sebe, kdyby se náhodou lidi na tebe chtěli nějak obrátit, nebo jestli vůbec o něco takového toužíš, co se týká jako Instagramu, nebo jestli máš nějaký webové stránky, jestli ty máš třeba v plánu zrovna dělat někdy nějaký třeba povídání, nebo jestli jógu stále vyučuješ, nebo cokoliv, buď tak hodná a napráskej to na sebe, v dobrým slova smyslu. Tak, hele, mám teďka v rekonstrukci webovky, ale jsou, takže to www.hanajochmanová.cz, můžete na to mrknout. A pak mám Instagram, tam mě najdete jako Hana Jochmanová. Určitě poznáte podle fotky, jinak já se takhle nevěnuju už nějakým těm, nějakému provázení nebo tak, to nedělám, mě to prostě už nenaplňuje v tomhletom směru, takže spíš se věnuju tomu studiu, cvičení a teďka chci vlastní kolekci, legíny, mikču a tak, takže si to pak chci dát i na e-shop a bavit se tady těma radostma pro mě, takže spíš takhle, no. Kdyby budou jako legíny někdy i pro muže? Jardo, chtěl bys, jo? Ale ony ty rašňárny, co nosíme vlastně jako na ty zápasy, tak jsou taky takový jako legínovitý, ale aspoň tou barevností a motivama si zachovávají tu mužnost, takže úplně bych to nemusel. No. Ale tak jako, aby jsme náhodou jako tady to, víš, nediskriminovali nás chlapi. Ne, promiň, jasný. Jako, hele, pro muže zatím neplánuju, ale pravda, včera mi psal kamarád, že už se těší na pilates, takže já věřím tomu, že budou i, že zase budou chodit i muži. A jako, já nevím, takhle jsem to tam neměla, že bych dala i nějaký mužský, uvidíme, no, jestli tam něco takového přijde, možný to je, ale zatím to nemám nějak v plánu, uvidíme. Tak jo, já ti moc krát děkuji, že jsme měli možnost si spolu takhle hezky popovídat a více seznámit a případně se budu těšit třeba někdy na nějaké pokračování, nebo že se setkáme někde osobně. Měj se hezky a děkuji ti. Ahoj. Taky děkuju, měj se krásně, Jardo, mějte se hezky všichni. Ahoj, děkuju. Tak jo, to bylo dnešní vysílání. Už tady máme vypsaný, jakoby slovně ten e-mail. On je problém v live chatu, je blokovaný, jsou blokovaný odkazy, jo? Ale do komentáře to napiš pod video, tam by to mělo jít, když ti to schválím a já to schválím, tak by to mělo být v pořádku. Tady v tom live jsou nějaké omezení na to, že nesmí být odkazy a on to může vnímat, ten program jako odkaz. Ale jinak můžu říct, že to je kornikač@, když si to napíšete, kornikač@.cz, takže poměrně jednoduchý, samozřejmě ne takhle psanou formou, ale jako zavináč opravdu dejte symbol zavináče, jako tečku dejte opravdu tu tečku a za to cz, pochopitelně. kornikač@.cz. Tak já myslím, že OK. Aha. Co bych tady ještě na závěr, klasiku, mám tady nějakou novinku, tak když se ještě vydržte, pokud vás to zajímá. Novinka není příspěvek, ten samozřejmě můžete poslat, pokud chcete. Já vám za to moc krát děkuju. Novinka není ani to, že zítra budeme losovat někoho, kdo bude mít zdarma dovolenou u moře se mnou a s Jirkou Ledvinkou na Krétě, all inclusive, letecky. Všechno hrazeno. Věřím, že si to fantasticky užijete. Případně to využijete třeba jako dárek pro někoho dalšího. Máte kliku, konkurence není veliká. Je tam momentálně kolem 80 lidí, takže si myslím, že ta pravděpodobnost je poměrně velká. Pokud vás nevyberu, nezoufejte, budeme losovat na další akce. Případně na transformační dovolenou v Chorvatsku třeba, co už máme teď rozplánovanou. Opravdu jsme se s Jirkou snažili udržet ty finance co nejnižší rovině to vlastně vůbec šlo, co se toho týká, aby se to uskutečnilo. A máme tam momentálně cenu v tom first minute. Takže pokud byste chtěli s náma vyrazit na transformační dovolenou do Chorvatska, tak momentálně máte skutečně jedinečnou možnost. Je tam omezená kapacita, to znamená, že my jsme vlastně jakoby fixovaní i jako časově, do jaký doby to necháme vůbec jakoby otevřený do toho, kdy se budou moc přihlašovat lidi. A ta kapacita není velká, takže kdybyste opravdu s náma chtěli vyrazit, tak neváhejte, objednejte se co nejdřív. Momentálně to máte o nějakých 5000 levnější, než to bude potom posléze, takže to si myslím, že se opravdu vyplatí. Ubytování je v nádherných nových zařízených bungalovech, plně vybavených,
budeme tam mít vlastní bazén, budeme tam mít vlastně v úvozovkách celou pláž skoro pro sebe, dle obsazenosti si myslím. A věřím, že si to společně užijeme. Že kdybyste chtěli, můžete napsat, ať už pro další informace, nebo přímo pro rezervaci na e-mail liliana.moresová@gmail.com a budeme si těšit na spolustrávenou chvíli. Co se týká klasického přihlášení na krétu přes duhový koník, ještě jsou stále 4 volná místa. Pořád na někoho čekáme. Už netuším na koho, nebo možná mají zůstat volná, to já netuším. Takže kdybyste chtěli sem s námi vyrazit, tak ta možnost tam stále je. Já myslím, že jsem asi probral úplně všechno. Koukám, nic jsem tady nepřeskočil, asi snad jo. Tak věřím, že se vám dnešní vysílání líbilo a já se budu těšit brzy zase u dalšího. Na viděnou. Ahoj.